To už jsme lají. Aha. Tak nic. Tak nic, no. Tak trošku misinformace z režie, každopádně tímto bych vám chtěl sdělit, že jsem zmaten. Já taky. Dobrá tady. Dámy a pánové, my vás vítáme zpátky u vysílání Hitpoint.cz stream Česká Courage Gauntletu, takzvané regionální kvalifikace na světový šampionát se vrací. Nás samozřejmě zajímají souboje v Evropě, které teďka pokračují. Fnatic se totiž utkají se včera docela dost úspěšným týmem Unicorns of Love, ti zdolali tým Giants poměru 3-0. No a Unicorns of Love nám včera ukázali, že ta forma, kterou měli v playoff, která nebyla vůbec špatná, tak se jich stále drží a já jsem hodně zvědavý proti Fnatic, myslím si, že to bude hodně vyrovnaný souboj mezi oběma celky. Myslím, že se máme na co těšit, že to bude pořádná porce zápasu. Ani bych se nedělal, kdybych bylo pět. Přeci jenom Fnatic také nejsou asi nějaký tým, který jsme mohli odepisovat. Budou se chtít ještě porvat o ten poslední slot na světový šampionát. Ale ta jejich forma, nebo taková ta sláva Fnatic, zdá se, že už není tak blízká, jako tomu bylo dříve. Přeci jenom tady ten ročník, no tady ten rok celý vlastně pro Fnatic je vlastně nejhorší celé evropské LCS, co jsme kdy mohli zažít, prostě nepodělali se ani do finále, vlastně oba splity po sobě, teďka ještě bojí na svůj poslední příležitost se podívat, alespoň na ten světový šampionát, ale bůh ví, jestli jim to bude stačit, protože celky jako UL nebo Splice jsou také hodně silní. No, to je sice pravda, každopádně v tomhle konkrétním duelu Fnatic mají malou výhodu. I když malou, tak pořád je to výhoda. Přece jenom oni včera nemuseli odkrýt žádné karty. Oni mohli v klidu trénovat a z pohodlí gaming houseu nebo z LCS backstage sledovat svého soupeře hrát, zatímco své taktiky zůstaly pod pokličkou. Nebo spíš nechali pod pokličkou. Takže já jsem zvědavý, co všechno UOL včera předvedli. A vzhledem k tomu, že po první hře podle mě nabrali hodně sebevědomí a hodně, dejme tomu, že si řekli OK, tak to bude easy. Protože Giants první hru dostali totálně přejeto. Druhá hra už sice byla vyrovnaná, ale otázka je, jestli to právě nebylo z toho důvodu, že UOL nechtěli odkrýt nic dalšího. Jestli to tak je nebo ne, pojďme společně do draft fáze. Fnatic na modré straně, UOL na straně červené, Elise Vladimir jsou bany ze strany Fnatic a už to jsou hodně zajímavé bany, protože třetí ban přichází ze strany UOL, je to Echo, čtvrtým banem, respektive druhým ze strany UOL, pak bude Braum. A to je fakt divná draft fáze. No a přece jenom oba supporti, jak Yellowstar, tak Hillsong hodně preferují Brauma, jako svůj support. Brauma tak preferují všichni. No, úplně zase, neřekl bych úplně všichni supporti, ale každopádně vypadá to, že se nám Braum vrací do mety. Vlastně po té takové té karma dominanci, která byla na botlane, ta karma trošku upadla po tom lehkém nerfu, které dostala vlastně na to skillování na svůj štít. No a Braum zase rázem prostě se vrací do popředí mezi support hráče a Hillsong včera předváděl výborné výkony se svým Braum pickem. Nidalee ban, který přichází právě od týmu Fnatic, kteří hrajou Nidalee asi úplně nejradši, respektive Spirit. To je hrozně zajímavý. Respekt svého soupeře, respektive move je tady značný. Jaký bude poslední ban, který nám uzavře šestici vyčleněných hrdinů? UOL, je to Sivir a to není překvapením. OK, je tady Rek'Sai. Ta přichází okamžitě na first pick, co je tady dál za powerpicky. Shen, Gnar, Tahm Kench, Vladimir je v banu, Thalia může být taktiž možností pro Exila. No, těch hrdinů prošlo draftem docela dost, kteří teďka v podstatě tvoří ten top žebříček téhle mety. Já si myslím, že ten Shen pro Vizičeho bude jasný, protože Vizičeho je tam téměř v každém zápase hraje svého Shena, UL to zatím funguje výborně. Vizičeho už má hodně zkušeností i na stage pouze s tím hrdinou, vlastně v celém playoff hrál snad téměř každý zápas. No, jestli jednou hrál nějaký jiný pick. No já jsem tady zvědavý, co by ten druhý pick vždycky, tady UL vlastně můžou si Gragase, který tak zbývá z toho champion poolu, ale jestli půjdou pro toho Tahm Kench. Určitě. Víme, že Hillsong třeba může hrát i Taryka hodně dobře, ale nebude ho chtít asi brát na blind pick. Takže to bude ten Tahm Kench, aby ho nezískal Yellowstar pro sebe. Mě spíš zajímá, jaká volba přijde pro UOL do jungle, protože Gragas není úplně nejoblíbenější move v hrdina. Jak Elise, tak Nidalee se dočkali banu, Rek'Sai je pak take away. To znamená, že tady už není za stolik možností pro move, ale na to si ještě počkáme. Fnatic tentokrát volí další rotaci.
A abych se nedivil, kdyby tady, pokud nechtějí odkrývat karty, přišel ten Narpik. I když s tím už není kam spěchat, záleží. Gangplank taktéž prochází draftem, což je důležitý hrdina, stejně tak i Jin. Na ty dva jsme konkrétně úplně zapomněli, jelikož Sivir už není možností, stejně tak i Brom. Jin se tady zdá být silným pikem a nedivil bych se, kdyby opravdu přišla rotace Jin společně s Gangplankem. No, vypadá to, že Gangplank pro Kiki se opravdu bude. Jin už je loknutý, Gangplank také, takže Fnatic nám tady vlastně odkryvají už toho top lanera. Neviděl jsem snad Spirita hrát Gangplanka na midlane, neočekávám, že by to byl nějaký flex pick. No tak přece jenom Fnatic berou jeden power pick na bot lane a zároveň jenom berou to, co je komfortní pro Kikise na top lane a silný to hrdina. To znamená, že neodkrývají v podstatě nic. Pořád zůstává možnost counterpicku na midlane, který ale z největší pravděpodobností bude chtít využít Exile'a. Tam ale zůstává Cassiopeia, zůstává tam Syndra, zůstává tam Talia, zůstává tady spoustu hrdinů, které jdou hrát. Tam Kench je pryč, stejně tak jako Brom, protože Tam Kenche už zvolili UOL. To znamená, že Ashe se zdá být dobrým pickem v tenhle ten moment. V podstatě jediný problém by mohl narazit ze strany pomerančů od Gangplanka. Vidíme, že Febiven si navolil Cleanse. To znamená, že co bude chtít hrát na midlane? A nebo jestli to zase zruší, když zmizí Ashpik, těžko říct, protože přichází Tristana pro Veritase, která bude na botu právě s Tam Kenchem. Do jungle potom move opravdu volí Gragasa, nemá moc na výběr, jak jsem říkal. Jungle pool je v tenhle ten moment opravdu hodně limitovaný. Zůstává tady pouze Gragas, kterého z těch top metapiků move pro sebe může získat. Reckless Yellowstar pak budou uzavírat pick fázi pro Team Fnatic. No a já jsem hodně zvědavý, jakého hrdinu nám ukáže tady Yellowstar, protože to je asi hráč, který v celé tady té sezóně, když ten Spring Split hrál v TSM, měl nejvíc problémů snad z celého týmu Fnatic vlastně s těmi, dá se říct, individuálními výkony. Samozřejmě Yellowstar je to lídr svého týmu, je to takový ten správný kapitán, kterého by každý chtěl mít. Výborný shotcalling ho léta zdobil, no ale v poslední sezóně, poslední rok se zdá, jako kdyby Yellowstar nebyl ve své kůži a hlavně ty jeho individuální výkony a takové ty chyby, které se mu dříve nestávaly, trošku kazí ten jeho výkon a ten celkový dojem o tady tom opravdu výborném hráči. No a nakonec to bude Taliah společně s Bardem pro Yellowstara, takže Yellowstar tady volí opravdu těžkého hrdinu na zahrání, protože Bard to není prostě hrdina, kterého může hrát každý, takže Yellowstar evidentně věří stále ve své schopnosti a tady to bude první důležitá hra, protože se mu s tím Bardem nebude dařit, jestli se mu nepovede early game a prostě dostane se behind, tak bude pořád umírat. Jako jsme to viděli včera meta, jak hrál toho Barda, prostě vychyli, kdy Bard je behind, tak okamžitě umře v teamfightu na jedno CC, prostě je to hrozně squishy hrdina. A opravdu hráč, který si pikne Barda, hodně jakoby riskuje. To riziko prostě u tady toho piku je docela velké. Samozřejmě pak ta odměna případná, když ten Bard je excelentně zahraný, tak je obrovská. No a otázkou je, co nám tady ještě vemou jako poslední UL a bude to Kasadin na midlane. Takže Kasadin proti Taliah. To bude midlane matchup, který, co si vzpomínám, jsem možná snad ještě ani neviděl. Když oba hrdinové jsou docela v metě, tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Exile ani dlouho neváhal, co bude hrát proti té Taliah. Určitě ho uvidíme s teleportem. No, přemýšlel nad tou karmou. Přece jenom karma je do Taliah docela dobrá. Dokáže efektivně pushovat proti ní linku, v 1v1 má tam velký kill potential, hlavně s prezencí junglera a tak dále. Navíc jsou tam steroidy pro Tristanu, která dostává movement speed, štíty a tak dále. To znamená, karma by fungovala výborně. Otázka je, opravdu chceš mít team comp závislý jenom na Tristáně? Protože Shen nebude produkovat damage v pozdějších fázích, ani Gragas nebude nejžavější damage dealer. A karma už svým způsobem začne taky odpadat a začne být spíš takový ten support midlaner, který v podstatě nahradil Lulu poté, co dostala velké nerfy. Myslím si, že tohle to bude matchup, která možná samotná laning phase nebude úplně příjemná pro Kassadina, protože Taliah furt bude pushovat, má velký range, dokáže poukovat svého soupeře, zatímco Kassadin tu laning fázi má jednu z těch slabších, moment, kdy ale půjde do all-inu, tak mě nenapadá moc, jak se Taliah může bránit proti Kassadinovi. No a já musím říct, že mně se hodně líbí ta kombinace hrdinů, kterou zvolil tady Fnatic. Ta kombinace Gangplank do Jhina s Rek'Sai, takže Gangplank může použít svůj ultimátku. We will show a lot different than what we did versus HLK. Like we will come really strong because people don't even expect us to win versus Unicorns. We have played Fnatic before and I don't think they're that good of a team. We can beat them. It will be hard, but I think we can beat them.
Dámy a pánové, Fnatic versus Unicorns of Love se rvou v Gauntletu o postup v podstatě samotného finále regionální kvalifikace, kde již na ně čekají Splice. Kdo z nich to ale bude, to nám odhalí tahle série. Možná celých 5 her uvidíme v případě, že Fnatic a Unicorns of Love budou hrát vyrovnaně. Fnatic na modré straně, Unicorns of Love na straně červené. No a jak říkáš, obrovská globální prezence a dejme tomu úplně lane bully na straně Fnatic, tím co Unicorns of Love. Těžce teamfight kompozice s late game scalingem. Jak jsi říkal, Unicorns of Love také, nedá se říct, že by neměli nějaké globální ultimátky, ale opravdu na straně Fnatic vlastně všichni hráči, nebo téměř všichni hráči ne, že by to bylo třeba plně globální, ale přece tam dosah Jhinovy ultimátky nebo jeho W je obrovský na té mapě. No a vidíme, že ta meta prostě na tom v těch posledních patchích poslední měsíce hodně pohybuje okolo tady těch okolo té globální prezence, prostě hrdinové jako Shen, Gangplank jsou nedocenitelní, taktéž Rek'Sai v jungli, to je prostě ban nebo v respektive v každém zápase. Každý jungler prostě využívá i té ultimátky, že rychleji se vlastně pohybuje na té mapě, případně se rychleji vrací z báze zpátky do jungle, aby stihl farmit, stihl vlastně vardit i okolo soupeřícího týmu. No a teď to bude takový ten souboj těch globálních utilit, kdy ovšem UL jich mají méně. A oni byli právě také jeden z těch týmů, který hodně preferoval tady tu globální prezenc pro sebe a teďka je v rukách Fnatic ta větší síla. No a i na té laning fázi přeci jenom Febiven tady už víme, prostě od toho levelu 11 to tady jak může pushovat a se budeme muset hodně otáčet, protože budeme muset pomáhat hned více linkám. Tady můžeme Febiven hodně agresivně už invadí do move-ové jungle. Jde si tam pro ty tři raptory, to je takový klasický move od Taliax midlane, že zapuše na levelu 1, dojde si ještě pro ty bonusové expy. Takže Febiven už má level 2 díky tomu, aniž by tady musel zabít toho 7. miniona na midlane. A prostě ta síla na těch kralinkách bude hodně velká. A to si UL musí pohlídat a nebudou to mít jednoduché. No a jestli move takhle bude spatřen, bude někde spojovat na těch vardách, jako zrovna teď, tak nebude jakoby schopen nikoho překvapit nějakým genkem, nějak pomoct. Některé se Linsa topé, prostě pro UL hodně velká tragédie. Jestli move nebude schopný v early game něco udělat, tak už prostě samotné ty lane matchupy jsou pro ně hrozně těžké. Protože Gangplank může prostě free pushovat do Shena, i když v early game Shen má nějaký ten burst, ještě má nějaký ten damage, tak jakmile Gangplank dostaví ani na jeden item, prostě stačí mu pár levelů, tak bude prostě přepušovat toho Shena, bude ho tlačit pod turretu, bude mu trošku stěžovat to lázitování. A pozor, move tady opět bude spatřil Febivena. A vidíte, Febiven prostě zapušuje linku a okamžitě se pohybuje pryč z midline. No a move má stále level 2 ve třetí minutě, mezi tím už Spirit level 3, navíc seberený, spíš soupeřů buba, protože tady na to nebude moc nikdo reagovat. No a tohle je prostě hrozná výhoda toho, co umí Thalia. Málo který midlaner na tomhle levelu dokáže ohrozit junglera přes zeď, bez toho aniž by to musel celé obcházet. A to Febiven teďka využívá naprosto výborně, protože výměna jungle vlastně není vůbec výměna, když ty ten soupeřův buff nesebereš, on tu jo. Podívej, přece jenom Exile se teďka snaží reagovat taky, nakonec tam pokládá jenom vardu, protože se bojí, že by ho Rek'Sai obešla, ale co zmůže Kassadin? No a tady vidíte porovnání obou junglerů. Spirit mnohem, dá se říct, lepší KDA než move, přece jenom move-ové výkony asi nejsou úplně ideální, co jsme od něj trošku očekávali. Co asi od něj očekávali fanoušci UL, pozor, tady Kikis dostává tam od vyzvěčeče, to je přesně to, o čem jsem mluvil, že prostě Shen ještě v early game je schopný se vyrovnat s Gangplankem a když hraje agresivně, používá tam to dopředu a víme, že vyzvěčeče je prostě hráč, který hraje hodně rád agresivně. Je hodně silný v té 1v1 situaci a jediné, na co jsem si dal pozor, je prostě pohyb soupeřícího junglera, protože to se mu už několikrát stalo osudným a pozor, Kikis tady face checker. A okamžitě flashuje pryč, move se ho snaží pronásledovat, ale relativně jednoduchý First Blood, kdy oba dva hráči Unicorns of Love používají svoje summoner spely. No a Unicorni jsou ve vedení 1-0. No a ještě horší zpráva pro Kikise je, že ta linka se pušuje směrem k vyzvěčeče turetě, takže ten se teďka skočí do báze, naporkí se zpátky a bude mít freeznutou tuto plane, takže Kikis bude mít hrozně těžké tam farmit a bude strašně vystaven na nějaký další gank od move, protože všichni vidí, že Kikis teďka používá svůj flash a stejně umírá. Takže jediné co, tak teďka move stačí prostě přijít na gank a toho CC je tam tolik, že ani ty Orange nezachrání Gangplankovi život, protože Gangplank hodně squishy champion, že stále v early game vlastně po celou dobu Gangplank prostě jede takový carry build, není to vůbec tank,
No a teďka se tam musí hodně velký pozor Kikis, ale vypadá to, že ta vlna naštěstí prý dorazila k Čače a Turetě. No, použil totiž teleport hnedka jak mohl a tohle bych řekl, že je možná trošku škoda odmůva, že se rozhodl jít raději farmící cestou. Přece jenom vyčkat v Tribraši úplně v klidu mohl, podle mě. Možná se bál prezence Spirita nebo něco takového, ale mohl minimálně zkusit odříznout Kikise od toho, aby mohl takhle pušnout tu linku až pod tu věž. Tak ale Kikis na tom hrozně ztrácí. 20 CS v podstatě na 38. To je 18 CS rozdíl. Plus navíc samozřejmě Frostblood, který získali. Takže... No a další věc je, Vizečeši ušetřil svůj teleport. Vizečeši měl tu možnost si freeznout tu linku, ale ušetřil svůj teleport, takže se šetří na nějaký play jinde na mapě, případně použije svůj ultimátku agresivně na nějaký play, který vytvoří UOL a pak naportí zpátky na to play a nestratí vůbec nic. Prostě Vizečeši teďka jakoby trošku obětoval tu svoji farmu a tu advantage, kterou mohl mít na to play pro svůj tým, aby prostě mohl udělat nějaký agresivní play a pomoct některému ze svých spoluhráčů. No a tady přichází teďka Spirit na botlane. Pěkný stun, tady poslal Yellowstar, ale Spirit stojí na vardě, bude spatřen, stojí no, tohle je špatné. Tady Spirit akorát ztrácí čas. Za prvé stojí na vardě a za druhé proběhla trošku miskomunikace od Fnatic, kdy Yellowstar jde, pak zase nejde, pak jde Reckless, nejde Yellowstar, pak nejde ani Spirit, pak zase jde Spirit, ale nejde botlane. Zkrátka, takhle už se to úplně rád nemá, ale tak či tak by to asi nevyšlo, protože tam by museli přijít agresivní flashy a jak Veritas, tak Hillisang mají oba dva svoje summon respely. A navíc nemůžeš vlastně jít po Tristaně, protože v tu chvíli tamkenč sní, takže vždycky musíš jít, když gankuješ botlane a tam tamkenčit, prostě do toho tamkenče. Protože ve chvíli, kdy se naflasheš na Tristanu, tak by jí prostě tamkenč sežere a odnese do bezpečí. No, pokus o agresivní hru, jestli Reckless dostane sežráno, těžko říct, stahuje se Rozaru, po něm flashuje Hillisang, ten ho nakonec jen sežrat, chce ho vyplivnout zpátky, Stand United ale přichází až příliš pozdě a Yellowstar s Recklessem utíkají přes Magical Journey, Vizičači chtěl ale pronásledovat svého soupeře a zaplatí za to životem, Fnatic získávají dobrý pick a Reckless je autor tohoto killu. No a tady Vizečeši úplně nepochopitelně kliknul na ten tunel, když už celý zbytek jeho týmu se stahoval a teď to byla miskomunikace na straně UL a pozor, tady přichází šef Vivian. No a ten Wall používá proto, aby odřízl Hillisanga s Veritasem. Spirit chce jít do diveu, ale tady je Exile, ten má svůj Spirit Walk. Chce skočit proti Febivenovi, ještě chvíli čeká. Nechce jít přes Magical Journey. Febivena tohle stálo nejenom účko, ale nakonec i flash s exhaustem. No a naštěstí pro Fnatic Fabian tady přežívá, protože už tady byl připravený move, taktéž zároveň Exile se svým teleportem. No ale celkově z toho Fnatic získávají jeden kill a vlastně tady to byla akce, kterou vytvořili UL, tady Yellowstar šel vardit, okamžitě agresivně naskákali na Recklessa a vypadalo to pro UL dobře. Teď měl přijít Stand United. Ovšem to Stand United, přesně jak říkáš, přišlo docela hodně pozdě. Hrozně pozdě. Navíc tady bylo úplně jasné, že Reckless prostě naflošil k tomu portálu a Vizečeši tohle bylo hodně nesmyslné z jeho strany. A nakonec za to zaplatil za to se svým životem. A je to docela škoda, že tady Čiči měl nějakých 300-400 životů a už nebylo jak se dostat vlastně na hráče Fnatic, kteří ještě neměli zase tak málo životů, že by tam hrozil nějaký kill. A tady sice mu netrefil ten Borislem, trošku se projel mimo a Fabian mu může děkovat. Kdyby tady ten Borislem trefil mu, tak Fabian bude mrtvý. Tady možná mohl počkat, až Fabian projede a pak ho nabude slamovat a byl by z toho kill pro UL a mohl to být aspoň jeden za jednoho. Každopádně, tak či tak, Fnatic z toho získávají kill, jsou ve vedení docela solidním, koukám na 10. minutu na to, že získali jenom ten jeden kill. I přesto, že stále tam velká advantage pro top lanera Vizičáčiho, i přesto, že se Kikis nemusel nějak angažovat na botlane. Obrovský rozdíl je ale ve farmě, kterou má Spirit a kterou má Move a to dělá podle mě hrozně moc. No, rozdíl mezi oběma junglery je úplně enormní. To je skutečně 23 CS. 26 na 49. To... Spirit má víc CS než jeho top laner. Což možná nedělá nejlepší vizitku Kikisovi, který ano, sice jednou zemřel, ale teďka tam jednou používal pouze ultimátku, ani neportil na to botlane. Mezi tím, co tam Vizečeši vlastně naultil. Tady se úplně Kikisovi nedaří i to látitování minionů, a ne, že by to zase za gangplanka bylo hrozně těžké. Jenom, že existují těžší hrdinové, co se týče látitování na top lane a hráči na té prourově by s tím neměli mít tolik problémů. Ale samozřejmě Kikis hraje gangplanka, takže pokud ta hra bude dlouhá, tak on se prostě do toho late gameu dostane pozor, Exile
skáče agresivně a to vůbec ta flash. No a tohle byl očividný bait, o který se pokoušel. Spirit ještě pronásleduje Exila dál, ale už nemá svůj flash, ještě to zkouší. Exila by měl mít, ale další Riftwalk. Přichází Stand United, jenom tak pro jistotu od Vizi Čáčiho, ale tady už je move a možná to budou chtít otočit. Dobrý barel a okamžité účko, znamená, že Fabi Ventek zemi, zatímco Exila s absolutním minimem odskakuje pryč od Gangplank Ult. Kolik má životu, tak 3? Tady Exila používá svůj rift wall zrovna ve chvíli, kdy Kikis začal kásit svůj ultimátku. Teďka Kikisovi to možná je trošku líto, nevím, jestli Kikis neměl tu ultimátku, že tam nedal na to chaseování. Ve chvíli, kdy vlastně Spirit utíkal za Exilu, tak ten neměl. Podle mě čekal na manu, ale nejsem si jistý. No, Kikis má hodně málo many, je to možné, nebo mu zrovna doběhl cooldown, ale kdyby tu ultimátku použil dříve, tak Exila mohl být mrtvý. A mohlo z toho být vlastně kill za kill. Kdyby Fabian zemřel takhle, je to pouze jeden za nikoho a pozor, Vizičeči má hodně málo životu, toho ale má flash, má flash, Spirit i tak by měl být schopný tohle přežít, navíc má Merkurky připravené, přichází dobrý flash od Vizičáčiho na to, aby vytrikoval Unborrow. A Vizičáči přemýšlí, jestli to bude chtít zahrát nějak nebo ne, přichází nakonec se svým Shadow Dashem, vyhání Spirit a pryč dostává Barrel spoustu damage, ale tady už je Exile. Top laner Unicorns of Love si tady poradil docela hravě. A ledově klidný. Byl top laner Unicorns of Love v tomhle play. To jsou opravdu ty zkušenosti, které se tady projevily. Prostě počkal si, jakmile Rek'Sai bude u něj, viděl, v jakou chvíli vlastně Spirit použije svůj Unborrow, vyhnul se tomu pomocí svého flashe a dostal se z toho relativně zadarmo. Navíc dostal i ty XP i hodně z těch lázitů, takže tady si Vizičeči poradil jako pán. No a to dělá taky ten rozdíl mezi oběma top lanery. Tady Vizičeči ukazuje, že i s takovým hrdinou jako Shen prostě je schopný udělat si advantage v early game. Tak tady samozřejmě nesmíme zapomenout, že Mukta udělal ten důležitý gank. Jirli na Kikise a tam také Kikis ztratil dost té farmy. A dost farmy začíná ztrácet i Veritas. Přece jenom Jin, který získá First Blood, tak už sám o sobě je na lince nepříjemný. Ještě když má takhle agresivního supporta, jako je právě Bart, který dělá jenom tady tohleto. Obrovský range, už jenom damage na ten, nebo ten bonusový damage na basic tak je hrozně velký. Mufala teďka nebyl spatřen docela dobrou vardou, tady si svípnul keř a teď to pokazí. Škoda. Teďka jde zpátky na tu vardu. Tady mu jde zpátky na vardu, ale Hillislank má připravenou ultimátku. Uvidíme, jestli se bude snažit sehrat teďka Gragase na porci za soupeřící tým, ale ty moc dobře vidíš, že tam Gragase je, takže můžete vidět. Teďka Barda s Jinem, jak se stahují úplně pryč od té wavy, oni moc dobře vidí, že se tady nachází Gragas, že tady pobíhá po jungli společně s Hillislankem a Hillislank má ultimátku. A to je prostě hrozba, kterou musíte respektovat. Chvíli dám tankenč na portí. Ale může to jít na midlane. S Gragasem dozad, může to jít na midlane, ale Taliach má svůj flash. Ale minimálně měl by se možná hráči o něco pokusit. Když mají ty ultimátky, tak též Vizičeči má svůj ultimátku, tak prostě využij ty cooldowny. Protože Kikis teleport nemá. Musíš si dávat pozor, musíš si uvědomit, že hraješ proti Bardovi, který má Temperate Fate. Že hraješ proti Febivenovi, který má zeď. Že hraješ proti Kikisovi, který má Gangplanku. Takže ono jako machrovat s tím, že má Shena, že se někam může jeden hráč naportit, je docela blbý, když proti tobě hraje celý tým, který má globální prezenci. Určitě ta globální prezence byla velká, ale ve chvíli, kdy Exile má moc, teleport... Já bych moc neprovokoval, jako. No já si myslím, že určitě hra, takový tým jako UL ve chvíli, kdy uvidí příležitost, tak rozhodně nezaváhají, přece jenom UL je tým, který hraje hodně agresivně. Asi nejagresivnější early game. Nebojí se dělat ty pleje. Já si určitě myslím, že prostě ty pleje tady přijdou. A to je jedno, že proti ním je také další takový kom s globální utilitou. Prostě UL, když uvidí tu možnost, tak oni nejsou tým, který se něco zaleknou. Minimálně to jednou zkusí, pokud to nevyjde, tak už se na to příště dají pozor. Je to prostě tým, který se dokáže adaptovat v té sérii nebo i v tom zápase na to, jak na tu reakci soupeřícího týmu. Je to přece jenom celek, kde se nedá říct, že by tam byli nějaký hodně hvězdní hráči, nějaké největší hvězdy. Vizičáči. Asi jedině, přesně jak říkáš, Vizičáči a Exila. Také uznávaný support v Evropě. Taktéž Exile. Exila nabral strašně moc nasledovanosti v podstatě všech hráčů, jeho výsledky v LCS nejsou vůbec špatné. Takže já bych řekl, že naopak UOL mají minimálně, co se 3 hráčů týče, pevný základ pro dobré výsledky. Je pravda, že často bývá kritizován za špatné hry Veritas, taktéž Move není považován za nejlepšího junglera v Evropě, ale na druhou stranu on je ten autor 2 killů, které tady UOL získali a vypadá to, že na tuhle sérii je připravený, takže já bych UOL nepodceňoval, co se rostru týče a individuální výsledky jich nejsou tak špatné. Určitě to já bych taky hráče UL nepodceňoval, ale pokud bych je srovnal třeba s hráči, kteří jsou teďka v celku G2, nebo i prostě ostatní třeba... Ostatní Fnatic.
Ostatně třeba individuálně. Někteří hráči z Fnatic, kteří ovšem nemají nejlepší sezonu, no, to je pravda. Kdyby někdo řekl hráči Fnatic jako Yellowstar, Reckless, Feven minulý rok, tak všichni klobouk dolů prostě pomalu, co jméno, to jakoby nejlepší hráč na své pozici v Evropě, ale prostě tady tu sezonu už to neplatí, prostě co platilo loň, to už neplatí a hra se mění, hra se vyvíjí a přichází noví hráči, mění se meta, ne každému to vždycky sedne a teďka to Fnatic moc nesedí, co, jaká je meta nastavená od Riot tak, Games. Tak, jak se s tím Hillisang popere. Já myslím, že Hillisang bude úplně v pohodě, protože moc dobře ví, jak tanky hrdinou je a ještě máš jedna v týmu. To je pravda. Takže jako dajovat tankenče. Když máš jedna v týmu, když ještě Exile má teleport, to zase by nebyl chytrý play teďka od Fnatic. Oni to moc dobře vědí. Oni nechtějí dělat tak velká rizika. Radši by to Infernala. No, ale místo toho tady teďka chtějí baitit. Mluvala ten tam Gangplank v týmu, to určitě Infernala chceš. To určitě. Ne, pozor na Exile. Ten s movem přichází a snaží se najít Febivena. Přece jenom tady stačí jedno z hráčů nahitovat, získat Summoner spell a máš toho, barona, draka. Máš toho draka v podstatě zadarmo. Protože soupeřů v týmu už pak nemusí stihnout zareagovat a ve čtyřech o to určitě bojovat nemůžou. Každopádně tady vidíme ten nepříjemný matchup pro Kesserina, který se hrozně těžko dostává na Taliu. Odchycený move, nahitován, ale já myslím, že UOL by měly být v pohodě. Otázka je, komu vlastně takováhle ta pomalejší early game, pokud to srovnáme se včerejšími zápasy mezi Giants a UOL, tak to byly prostě jatka. Většinou to teda byly takové jatka, že hráči UL prostě krájeli tým Giants na půl a pak ještě na čtvrtku a teďka vlastně 3 killy za 16 minut. No ale kterému celku vlastně bude tady 17 minut. 17 minut. Kterému celku bude vlastně tady ta 17. minutě jsme měli 17 killů včera. Jo, to se taky pamatuju. Komu vlastně bude tady ta early game více vyhovovat? Protože UL mají spíše takové to teamfight combo. Fnatic, já si myslím, že pro ně to možná bude o něco horší, protože Tristana jakmile dobere 3-4 itemy, což samozřejmě ještě bude nějakou dobu trvat, ale teoreticky by to více mohlo vyhovovat hráčům UL, je tam prostě Kasadin, abych je tam měl Tristana. Strach z Kasadina nejvíc asi. Na druhé straně asi největší strach ze skillingu budeš mít prostě u Gangplanka. Jin je poměrně stejně silný celou hru, ale prostě v late game, když se dostaneš do teamfightu a Tristana dostane resety a má tam tankenče, takže i když skočí agresivně, jen taky případně tankenč bude schopný sežrat, kdyby na ní přišel nějaký burst, který ani zas tak velký, na straně Fnatic nebude ten burst. Prostě ve chvíli, tam to bude všechno přes Gangplank barely, případně přes Jinův poke, ale v teamfightu zase nějaký velké DPS tam nebude, to bude spíše na straně UL. No a pozor, agresivní play na midlane. Přichází Stand United, move se snaží odhodit Spirita, ale nedaří se mu najít to účko, proto ponechává svůj cooldown v klidu. Je to ale přesně ten force, který potřebovali Spirity bez summoner spellů. Přichází účko od Hillisinga a společně chtějí odchytit Reckless, okamžitě na něj flashuje Tempered Fate, ale odchytává oba dva hráče. Byl vyflusnut sice zpátky, ale Reckless přesto bude v problémech. Veritas nemá moc životů, ale získává první kill. Febiven zatím dostává naháněno od Exila, ten by měl získat tenhle jednoduchý frag pro něj. A zatímco Kikis stále drží top lane, nebo spíš ničí top lane, má ještě připravené svoje účko. Dva hráči Fnatic ale padají k zemi a dávají kill zadarmo. No a tady to je dobré pro UL, sebrali vlastně dva killy. Dá se říct za tu retu, ale já si myslím, že oni budou schopni vypušťat ty týrejničky také docela brzo. Tady čači, nechápu úplně proč portí na to jedno minu, až tady padá Gangplank účko. Asi trošku teďka miskomunikace, protože viděli, že Gangplank ult je připravená. Já no, jsem spíš čekal, on že on myslel, že je to agresivní účko, jakože se jde bojovat a chtěl tam být. Takže jakmile uviděl, že Kikis prostě mačká účko, že se ozývá ten zvuk, tak automaticky hnedka zmáčknu teleport. No ale tady aspoň UL potřebují získat toho Infernal Drakea. Už jenom z toho důvodu, aby ho prostě nezískali Fnatic, když jim zase ten skilling tolik nepomůže. No, Spirit to zkusil. A pozor, Spirit zkusil, nemá flash. Ale aby nedostal sežráno, ještě jeden a je sežrán. Spirit jej vyplivnut, ale už jako mrtvolka. Hillisang si připisuje pátý kill pro Unicorns of Love. Infernal Drake k tomu a zatím hra Unicornu je velice sympatická. No a to jenom, já jsem prostě hodně věřil Unicorns of Love. I přesto ale prohrávají. I přesto prohrávají, ale ta early game, oni zvládli tu laning fázi a ta pro ně nebyla nejlehčí. Prostě ta úplně early game laning fáze, když je proti Bardovi s Jinem a tady to účko od Hillisanga, okamžitá reakce, na midlane to nevyšlo. Prostě vidí to, jak je Reckless daleko, okamžitě reaguje tady na bot lane. No a tady prostě Reckless s Yellowstarem to mohli uhrát. Mohl tady Yellowstar poslat účko, Reckless to zkusil vyflashovat nebo něco, ale hodně jim to trvalo. A Reckless sice udělal dost poškození, ale ani to nestačilo, aby sebral ten kill. A tady nám ještě Exile odchytí Febivena a sebere si úplně snadný kill prostě. Febiven mimo pozici, nemůže udělat vůbec nic.
No a tohle bohužel to, kdy Kesserin skočí do toho Allinu prostě proti Febivenovi, tak Talia celkově, jestli má s něčím problém a proč se většinou musí hrát s Exhaustem, tak je to přesně tohleto. Febiven jde zas k zemi. Ale prostě ona už se nemá jak bránit v moment, kdy na tebe nalítne. Ten asasin nějaký. Febiven vůbec jakoby nerespektuje tu možnost Allinu od Exhaila. Tady by ani nebyla potřeba šen ultimátka. Tady by se Čači dával tu ultimátku jenom, aby měl opravdu jistotu, že ten kill padne. A je prostě Febiven absolutní mispositioning. No a Febivenovi bylo hodně vyčítáno v tady té sezóně i ten jeho play. A hodně se ozývalo i na Twitteru, že Febiven už tolik jakoby nevěnuje té hře. Prý více času než League of Legends věnuje svým faninkám a začíná se to prostě projevovat na jeho výkonech, protože Febiven to byla taková asi největší evropská hvězda na midli. Prostě po odchodu hráčů jako Bjergsen, Froggen, Jensen, kteří teďka hrají v Americe, tak prostě Febiven byl takový ten poslední hráč, který zůstal. No a prostě jeho výsledky tomu neodpovídají a taková nová hvězda jako Exhaila ho podle mě zastíní prostě svými výkony. Když samozřejmě pro Exhailu je tohle první split, tak já se prostě nebojím říct, že v tomhle splitu Exhaila je jakoby lepším hráčem než Febiven a přínosnějším pro svůj tým. Když samozřejmě dlouhodobě prostě Febiven podával kvalitní výsledky, tak tady ten split je jeho nejhorší, co jsme mohli kdy vidět. To rozhodně ano, a přece jenom sklidil i kritiku za výkony Fnatic playoffs jako takové. Protože i když Fnatic selhali jako tým, tak v podstatě to bylo vyčítáno právě té hvězdě, která ten tým má táhnout kupředu, Febivenovi. Že jeho individuální výkony a celkově týmové výkony Fnatic jsou prostě otřesné. A on je terčem právě tady těchto útoků. Exile nakonec ten, který je teďka v problémech, poslední párly ho stále nezabíjí, poslední flash a přichází smrt. No a zrovna pochválím Exhailu, on umře 1v1 proti Gangplankovi, to je vlastně matchup, do kterého by se vůbec neměl Exhail pouštět. Jít 1v1 proti Gangplankovi, to není pro Kasadina to nejlepší, protože Gangplank nedává žádné magické poškození, takže vůbec nevyužije tu utilitu ze svého kvěčka. Tu redukci magického poškození a maximálně něco z Kikisovy ultimátky, ale prostě ty neseš být s Kasadinem 1v1 proti Gangplankovi nikdy. Ještě navíc, když má Gangplank Hexdrinker. Tak ty ho ani nemáš možnost bursnout, protože prostě se aktivuje ten Hex a zase Kikis není úplně squishy, není to takový ten Marksman nebo nějaký jiný midlaner. Gangplank má docela dobré jakoby base staty na životy. Má tam vlastně ten skillující Magic Resist jako milý hrdina. Takže ani toho vlastně magické rezistence tam není málo pro Gangplanka. Tady na to se musí dát UL pozor, na to rozložení linek, jak budou chodit. Protože pokud bude šen proti Taliach, tak ten tam nic neudělá a tak též Kasadin nic neudělá proti Gangplankovi a tady můžete vidět, prostě Kiki se rozeběhne do Exhaily, vyžere se z toho slovu a tady Exhaila udělal chybu, no. Exhaila Rift Walkem skočil a sám se zabil prostě, tady se Exhaila sám zabil a konec Kiki tady si flashnul, no a tady aspoň si Exhaila může říct, jo, zaplatil jsem za svoji chybu, tak za takovou jakoby svoji nenažernost, on věděl, že na tom dobře s tím Kasadin, měl 2-0-1, výbornou farmu prostě na Kasadina na midlane, 23. minuta 214 CS, to je opravdu pro hrdinu, který v early game většinou hodně ztrácí minionů, jako je Kasadin, je to výborné. No ale tady ten play, to se asi Exhaila trošku musel podrbat na hlavě, co tam teďka vymyslel. No a Fnatic zase mají to rozložení linek tak, jak oni potřebují prostě. Taliach proti Shenovi, no a Gangplank už pospíchá na botlane proti tomu Kasadinovi. No tak on je, jak můžeme vidět, jediný, kdo dokáže udržet Kasadina na úzdě. Ale vidíme Curtain's Call na midu, protože Fnatic začínají bojovat s Unicorns of Love. Dobrá Tempered Fate na tři targety, Yellow Star už hledá nějaký stun na Exhaila, tomu se podaří tento stun trefit a Reckless okamžitě navazuje snarem. Move ale zatím zabíjí Kikise a Unicorns of Love ztrácí sice možná nějaké ty životy, ale zabili junglera týmu Fnatic a chtějí bojovat dál. No a prostě UL teďka využívají ten ultimátky, Spry byl hodně vytažený. A ani Yellowstar vlastně se svým bardem zatím ještě neudělal nějaký extra velký play. A je možná mohl zareagovat svým ultimátku, mohl tušit vlastně, že bard zareaguje, že skočí do svého tunelu, který se tam vykástí. Takový ten klasický bard escape. A já si myslím, že možná mu by ten damage stačil, každopádně musí tu ultimátku pošetřit. Za 25 vteřin je tam Ocean Drake, kterého si UL klidně můžou pro sebe vzít, si myslím. A já si myslím, že případný teamfight, i když prohrávají na goldy, tak by mohli vyhrát, protože 3-0 Gragas. Dobré DPS, dobrý jakoby build, na půl tanky, na půl damage, no a navíc možná byl odchycený Kikis, který nemá flash, no, takže to bude už kill. Taky nemá ani pomeranč, přichází Exhaust a Kikis ví, že v trablích Helisang ho olízne a Kikis se z tohohle už nevylíže.
Padá k zemi, druhá smrt na Gangplankovi a dobrá práce supporta týmu UOL. Yellowstar tohle ale hodně přehání, tady vůbec neměl co dělat. Move tentokrát reaguje účkem správně, zatímco Veritas se vrací pod věž. No a tady Yellowstar s těmi 20% život, ještě tady chtěl vytvořit nějakou vizi, než se spawne ten Drake a to se mu stalo osudný, mu ho tady pěkně našel. Yellowstar vlastně vůbec neměl vizi na tu spodní stranu jungle a úplně zbytečně tady umírá, jak on, tak Kikis, prostě zbytečné smrti musíte respektovat. Minimálně tu ultimátku od Tamkenči, když je připravená, nevíte, kde se Tamkenč nachází, tak prostě nemůžete jít za polovinu té linky, protože v tu chvíli sám prostě Tamkenč s někým naportí dozad. No a UL získávají docela snadné killy. 9-2 je to na killy. Na goldy je to skoro vynorovnané, ale dva draci už. Pro UL a hlavně jeden z toho Infernal. A to je to nejdůležitější. Prostě, že toho Infernal nezískali Fnatic, protože to by Reklasovi hodně pomohlo s jeho damagem. Který, i Kikisovi, a ten jeho damage není malý. Prostě ten damage od Jhina není malý, viděli jsme, že Reckless dává dobré poškození, ale nikdo jakoby z jeho spoluhráčů mu nekoupí čas, prostě nejsou nějaké delší teamfighty. Spíše to je tak, že někdo z týmu Fnatic je okamžitě vymazán. A mezi tím se tam Reckless snaží někoho usmrtit, ale jakoby nestačí mu to, aby si 1v1 tam třeba vymazal Exilu, když ho tam pěkně chytil s tím Jhinem. No a ty problémy Fnatic, které jsme viděli celý split, se tady zase projevují. Prostě Fnatic měli hodně času na tu přípravu. Protože vypadl už ve čtvrtfinále v playoff, ale mohli sledat UL včera hrát, jak se sám vlastně tady říkal. No ale nevypadá to, že by prostě Fnatic měli připravené něco extra. A minimálně v tom prvním zápase jsem čekal, že to budou právě oni, kteří třeba budou mít navrch. A až poté vlastně UL zjistí, co mají Fnatic všechno natrénované, co mají připravené a zatím Fnatic hrají takový... Prostě s globální prezencí a s takovou prostě global kompozicí nemůžeš prohrát early game, ne takhle moc. Tam byly pokusy o to něco vymyslet, prostě s Febivenem, který odřezával botlane, s Kikisem, který používal lůčko, Spirit to svoje ani na tohle nepotřeboval, ale prostě agresivní, neviděli jsme to snad ani jednou, prostě vidíme, že přesně tohle dělá Exile. Teďka skáče ze Stand United na Kikise, měl by být schopný tady tenhle kill získat na poslední Rift Wall, který ještě háže na svůj target, ale prostě to nemají být UOL, kteří získávají přes globální účko od Tamkenče a Shena prostě killy přes Kesserina. To má být Gangplank ult do Tempered Fate, která bude přepravit situaci pro Febivena z jeho zdí. A to se prostě neděje od Fnatic. No, Febiven použil jednou ultimátku a to bylo právě na té botlane, kde málem umřel. Od té doby vlastně jsem ho neviděl. Využijte Taliah utility. A Taliah jakoby není hrdina, kterou berete pro DPS do teamfightu. Prostě Taliah je hrdina, který vytváří odchyty, který prostě vytváří ty playe pro svůj tým, pro své spoluhráče. Prostě je to takový nový Twisted Fate. Máte level 6, zapušujete linku a jdete na botlane a prostě chcete pro vaši botlinku získat killy. No a to se tady nestalo od Febivena, on se prostě nedostal z té midlane. On 0-3-0, na Taliah v 28. minutě je katastrofa. A Taliah sice má třeba lepší asi teamfighty, než by měl třeba to jisté Fate. No ale ve chvíli, kdy máš 0-3-0 a proti tobě je 3-1-2 prostě Kasadin. Má dobrá je to kite kompozice, ale jak chceš kajtit Kassadina s Shenem a s Tristanem? Je tam ještě Tamkenč, může ti kdokoliv prostě skočit dozad, naportit dozad, dva teleporty, Tamkenč, ultimátka, ještě tam je Gragas, který má flash. To je hrozně těžká, navíc proti tomu je Marksman, který v late gameu má největší basic range na auto, tak prostě. Pokud nepočítáme Twitch, když si zapne ultimátku. A to je Tristana, takže ono, sice máš dobrý range na ty spely, ale proti tobě je hodně velká mobilita a pak prostě Marksman, který má neskutečnou range. No a hlavně Veritas už se dostal přes tu jakoby slabou Tristana midgame. Protože on už má 3 týmy, takže on už se dostal do toho late gameu. A prostě v late gameu je Tristana neskutečný v teamfightech, navíc ve chvíli, kdy vedeš. Tak se Tristana bude stát jenom vzadu, pustí tam ten kulomet, má tam Ronan's Hurricane. Takže dostane nějaký reset přes svůj autoatak a ve chvíli, kdy má reset, tak ta mobilita prostě na skákání je velká. Prostě já to vidím tady pro hráče Fnatic opravdu katastrofálně tady ten zápas. Protože ta early game měla patřit tým a nepatřila jim tak moc, jak bylo potřeba. Měli tam nějaký drobný lead, ale to bylo třeba 1500 goldů, to prostě bylo málo. Stále můžou hrát docela solidní kite, pokud Febiven bude mít dobrou pozici s Reklasem a budou jenom z dálky rozdávat damage do UOL, tak to ještě půjde vyhrát. Ale bude hrozně záležet na tom, jak zahraje Kikis, jaké najde barely, jestli Spirit vůbec udrží prostě nějakou tu frontline, jestli dokáže tankovat, protože je tam na to úplně sám. Ani Yellowstar, ani Kikis ho v tomhle nepodpoří. A další věc samozřejmě Tempered Fate. Jedna dobrá Bard Ultimate dokáže vyhrát celou hru, ale je důležitý, aby Yellowstar našel. A možná i bude muset najít právě teď u Barona.
Zatím se snaží najít jenom stun na Hillisinga, ale to pořád nestačí. Přichází Wall, která dává prostor Recklessovi. Ten ale musí hnedka zarušit Curtain's Call a sleduje Exile s Vizičáčím. Temperat Fate na 4 hráče a zatímco Reckless se snaží rozdávat damage, Vizičáči zabíjí prvního z nich. Tady už je účko od Hillisinga okamžitě zrušené, ale Reckless jde k zemi a všichni z Fnatic padají jeden po druhém. Sice tam je shutdown ve prospěch Febivena, ale to pořád nic nemění na tom, že UOL získávají teamfight 1-4. No a Veritas si tam našel dobrou pozici z boku, sice potankoval nějaký damage, ale rozdal hrozně poškození a to, že umírá, je úplně jedno, protože žije jenom Kikis. No a já si nemyslím, že prostě Kikis tady může konzistit toho našera, prostě teď mu tady skočí move na hlavu, hodí ho směrem ke svému týmu a to bude Kikisův konec. A nebo se do něj pustí Exile, přichází move, prostě jakmile zabije Gangplanka, získají toho našera, toho mezi tím potankuje Čeči, protože to bude nějaký baron našer, úplně jedno, protože hraje prostě full tank Shena. No a i když to tady teďka hráčům mělo možná zabere nějakou dobu, protože jim chybí teďka jejich marksman, tak ten damage bude stačit. Seberou si Barona Shora, vyhrávají jeden teamfight za druhým, 15-3, je to na killy. A my jsme vlastně v prvních 16 minutách měli nějaké 3 killy a od té doby nám přibylo 15 killů jako za dalších 15 minut, takže ta hra prostě nabrala tempo. No a UL si přečkali tu špatnou early game a pojďte se na to. Tady Move má polovinu života, stejně UL do teamfightu. Teďka dobrá vola od Fivena, jenže Exile prostě skočí Recklessovi na hlavu, ten zruší ultimátku, přichází Shen ultimate. Ten Kassadin je prostě unstoppable. A Kassadin 2 vteřiny cooldown na ten skok. No a Vizičiči tady prostě potankuje úplně všechno. Exile ještě dobrá zóna a tady teďka padne, on skočí dopředu. Dá zónu, koupí čas pro svůj tým a Veritas naskočí agresivně, i když to stojí život, prostě seberou si 4 za 1. No a to je prostě stomp teďka ze strany UL v těch teamfightech. Ty teamfighty Fnatic prostě nejsou schopni vyhrávat, pokud nepřijde nějaký pouk předtím. Pokud enemy AP carry rozdá, kromě toho, že rozdá víc než dvojnásobek damage než tvoje v teamfightu, tak už je automaticky něco špatně. Ale pokud hlavně může volně skákat dopředu a ty ho nejseš schopný zabít, tak prostě prohraješ tu hru. Jakmile Kassadin se hraje tak, že skáče dopředu, dá nějaký damage, dá zóny, utíká, nebo z boku se snaží najít nějaký pick, Kassadin nemá být schopný skákat přímo dopředu do teamfightu mezi 5 hráčů a zabíjet je tam. Přesně tak prostě říkáš, to, ale 4-1-6 Kassadin, kdy má zónu, má Shena v týmu prostě, má to tam prostě, Kenče za no sebou. To je právě ten Shen, hlavně to je prostě Shen. A Vizičáči nehraje nic jiného než Shena. Pokaždé, když může, tak Unicorns of Love hrajou Shena. A já prostě nechápu, jak Fnatic můžou nechat Shena po tom všem, co mohli vidět, že UOL s ním dokážou zahrát, jak můžou dovolit, aby Vizičáči získal ten lepik a ještě s ním vyhrál top lane o 100 CS. Dokonce téměř 100 CS rozdíl na top lane, takový ten Flame Horizon klasický. Ještě to tam pro Kikise není, no ale Vizičáči opravdu podává dobré výkony a hlavně na koho si upozornit move, kterého jsme tady často kárali za jeho výkony, tak tady ten zápas je pro ně hodně dobrý. Měl tam dobré ty Gragas engage, nebál se použít ten flash agresivně, třeba i na to Kikise, když byl sám u Barona Shora, prostě viděl, že zabijou Kikise, vemou na Shora, nebudou riskovat, aby tam Kikis pobíhal, dával tam ty barely do toho pitu, třeba někoho usmrtil, nebo to nedej bože vyžral prostě, nebojí se dělat ty agresivní koly, které mi tam chyběly předtím. No, tady Exile dostane nějaký damage, ale mezi tím hráči v prostě ztrácí inhibitor, chaseují tam Kassadina, který má flash i zonu. Tady prostě Gangplank ultimátka relativně vnímeč. Od Kikise, protože teďka přijde celá další vlna. Sranda účko. A to ultimátka bude chybět a jako tady prostě čistat tři hráči Fnatic musí bránit Exile. No. Oni by neměli, ale... To je dobrá vol, tam je Veritas a on možná nemá Rocket Jump, ale tam Fnatic to používají defenzivně, čekají na svou backline, to je Reckless. Ale prostě tam není damage, teďka přichází Tempered Fate na Veritase a zase mu nikdo nic neudělal, inhibitor stejně padne. Jeden baron na Shor. Dobré účko od Febivena, přijde dobré účko od Recklesse, přijde prostě dobrý barel od Kikise i dobrý účko od Barda a stejně nikdo neumře, protože za prvé Fnatic hrozně moc prohrávají a za druhé prostě, nevím. Jeden baron prostě na Shor a UL vzali 3 inhibitory, to je prostě hráči Fnatic, tady ta hra už je u konce. Tady prostě hráči Fnatic už jenom čekají. Teďka už jenom jakoby hráči Fnatic přemýšlí, co musí dělat jinak do toho dalšího zápasu. Protože ve chvíli, kdy proti jednomu na Shor play ztratí všechny 3 inhibitory, tak jsi prostě úplně, jakoby nevíš, co v té hře máš dělat. Můžeš klidně pustit jeden inhibitor a prostě snažit se bránit 2, ale Fnatic se rozložili tak špatně, že vlastně neubránili vůbec nic, ztrácí všechny 3 inhibitory. A UL teďka prostě jenom si půjdou na midlane, počkají si na ty vlny stopu a z botu a jakoby ukončí ten zápas jenom pomocí minionů. My prostě teďka se tady jenom grupnou na midlane. Hlavně Veritas rozstřílí úplně každýho
Podívej, jak rychle umře Kikis, který se ještě snaží utéct, po něm jde Exile. Exile ale skáče dopředu, je na Killing Spree, zatímco tam umírá zbytek, on má Sony Hourglass, Vizičáči se postaral o Rek'Sai, která nemá vůbec žádnou defenzívu, nemá dostavené nic kromě Spirita a tady už přichází Shadow Dash na Reklase, Febiven i Yellowstar se stahují zpátky do báze, Fnatic mlátí do Vizičáčiho, ale Vizičáči mu je to úplně jedno, protože mu prostě nikdo nic nedělá, jediný Hillisang byl v obklíčení. Ale nic to nezmění na tom, že Unicorns of Love relativně jednoduše získávají soupeřů Nexus, to znamená získávají i hru číslo 1. A panebože, v příští hře prostě buď bude ban Shena, anebo Fnatic prohrajou znova. Takhle jednoduchý to je. No a já jsem docela hodně zaražený, já jsem prostě čekal v té první hře, že budou to Fnatic, kteří budou dominovat. Prostě měli tolik času připravit na tu pick a ban fázi a jak říkáš, nechají free Shena, kterého, já jsem to říkal už na začátku, Čačeho prostě hrá snad každý zápas, to jsme mohli vidět. Prostě včera, se to bylo třikrát Shen od Čačeho prostě a třikrát to UL fungovalo. Prostě oni dokáží využít té utility od Shena na maximum. Prostě těch každý ultimátek... člověk, který má minimálně dvojciferný IQ, tak když se spustí ten replay nebo záznamy prostě Unicorns of Love, tak a bude hodně pozornej, tak si může všimnout, že UOL vždycky, když můžou, tak berou Shena. Vždycky. A je jedno, jestli to je první rotace na modré nebo na červené straně. A oni s ním překvapivě prostě všechno vyhrávají. Nebo většinu. A prostě Vizičáčiho je to jednoznačně teďka nejsilnější pick. UOL kolem toho umí hrát. Kombinace Tahm Kench a Shen je ta kombinace, která vyhrála proti globální prezenci, kterou měli Fnatic. A to je potřeba si uvědomit. Tahm Kench nemusí být až tak klíčový pick. Dá se kolem toho hrát. V tomhle případě Devourer nebyl, respektive to jeho sežrání, nepůsobilo až tak velké problémy. Ale byla to právě kombinace Feedly Shen, který vytvořil neskutečnou frontlinku ze svým Stand United na Kessadina. A jakmile by tady Shen nebyl, tak ten Kessadin už si nemůže dovolit dělat tady tohleto, byť by byl vepředu. A to je prostě ten problém. Shen je jednoznačně klíčem k této sérii pro Fnatic. A já doufám, že si tohleto s koučem dokážou nějak vyříkat, protože s tímhle pikem je potřeba něco dělat. Já s tebou určitě souhlasím, prostě je potřeba zmínit tu pick a ban fázi. Fnatic se na to musí zamyslet, prostě věděli, že tam bude ten Shen a nezvládne proti tomu zahrát. Jako taktika zatlačíme soupeře do Gragase. Proč? Je tam Nidalee, ten snad Spirit hraje asi nejlepší Nidalee v Evropě, on se přece nemusí bát, že Nidalee bude mít někdo jiný. Navíc Elise do toho zabanovaná promluva, OK, Elise se ještě dá zvážit, ale Rek'Sai, Nidalee, já nevidím důvod, proč by tam nemohli být oba dva ty hrdinové. UOL sice hrají Nidalee, ale stejně tak je jejich soupeř. Tam prostě, já si nemyslím, že ty bany prostě byly správně mířené od Fnatic. Já s tebou tady souhlasím, prostě Fnatic se musí zaměřit už i na tu pick-up-ban fázi, protože ten jejich pick nebyl špatný, ale prostě nefungoval, protože UL zase nechali UL ten jejich komfort prostě. UL měli toho Shena, Gragase, to všechno jsou prostě hrdinové, které hrají. Botlinka také to zvládla úplně výborně proti Bargin, to není nic jednoduchého, poradili se s tím dobře na té laning fázi a pak přišla ta midgame. Šlo se do toho late gameu, prostě Kassadin absolutně zničil tu Talia, prostě Febiven neexistoval. To prostě Exile absolutně přejel. Vlastně dvakrát tam zabil 1v1, to se prostě Febivenovi nemůže stávat. To je další věc. Febiven musí jít na carry champa, jakože fakt na carry champa. Což Talia je spíš prostě team-oriented hrdina. Ať tam pikne klidně Zeda. On to vyhraje prostě s tím Zedem. Ale jestli sdílí stejný názor analyst desk, snad nám to poví. My si dáme krátkou pauzu. Za chvíli nás čeká zápas číslo 2 mezi Unicorns of Love a týmem Fnatic. Na viděnou. It was definitely Spirit and Febiven just coming with the correct game plan and not so much move underperforming. However, you got all that set up from the side of Fnatic. So what is the next step then? Because we started to see it go south for them. I think their team code they played was risky to execute, or you need to really win early game hard. And I think it's just risky to pull it off against like champions like Kassadin and Shen, who have decent early game after level 6 and they scale well. And on Sylon, they cannot do anything because Unicorns have Tahm Kench and Tisana mid, which are like 5-5 versus their duo. And Tahm Kench can always ult on silence, while Kassadin and Shen can win versus literally anyone on silence. So Talia and GP can never go on Sylon alone. And it just makes their whole game plan very hard to execute if you don't snowball early game. So I think, yeah, was a risky comfortable. I agree with Perks here that it's hard for a Fnatic to pressure hard after this lead, but they had the lead and what they had to do is
constantly put pressure to bot side. So Talia can just push the wave, put a pink summer in the river, hide all the time. So then Tristana, Tahmkes will always be scared to like poke and push them off. So what Bart and Jhin can do is push to tower, then look for ulting the tower, or just Jhin randomly ults to poke them off, and then Talia can come with the wall, the Gangplank ult, and obviously if Gangplank ults, both with Shen, then it's much better for GP because he can stay in the top lane, just farm. Yeah, but however, it went the other way, and we're going to take a look at a couple of clips here where Fnatic lost the plot. We see Reckless dying down bottom when they try to force that move. Then Talia, the roam doesn't go quite as expected. Missy? Yeah, I think that Fnatic had a plan, which was to get the first tower over UOL and just snowball through, like basically snowballing tower into tower into tower. But he just kind of, like, there were too many individual mistakes, with even dying here, Reckless dying beforehand. But I think this was really good by Exile, because he saw Talia was missing from lane, then he walked into his jungle, because his cast lane was splash and ult every 3 seconds. He just walked into his jungle to see if Talia is gonna move bot. And he found Talia and killed him, because Talia cannot do anything. If Kassadin finds him alone, he's just dead, so... And Exile is the dual king, right? Fnatic just dies one by one. I think what Fnatic did this game was really similar to what they did against us. So Rek'Sai, Spirit was like early pressure for them, for the bot lane. So they could just push all the time. And then when Spirit is not there, they're still pushing. So then, like this case, you could see that Tahmkes just ult with Gragas and they got punished again. And then they just lose. If their bot lane dies, I think it's super hard for them to win, because then they can't pressure bot anymore. And Perks, you had a hard time watching those moments with Febiven as well. You felt bad for him. It broke my heart. Yeah. It's hard for coming into a best of five, having this kind of first game. Yeah, and let's look ahead to the second game. I mean, honestly, having this kind of first game is fine if you can just reset from it and know what went wrong. Because if I was playing this matchup, Talia versus Kassadin, and you go behind, you're really nothing you can do in this game. So it just sucks for him, and go next game and draft better. To the next game. Red side for the Unicorns of Love, they picked in game two. So, I feel like they're just going to go for that Shen again, and then out of Kassadin, Ryze, or Vladimir, whatever can work with Exile for Vizcachi together is their win condition. So what should Fnatic target here, Thunder? I think it's hard to say. Maybe I think they should probably not let them Shen, or like Shen Kassadin or Shen LeBlanc. I think that's and Shen Vlad. So I think either that's they a lot of things. Yes, LeBlanc is useless. I think LeBlanc is really fine to have, but Shen Vlad and Shen Kassa. I think it's just so problems. Either they can ban Vlad and Kassa, and then Talia has good matchup into LeBlanc too. I think into LeBlanc and Ryze. Yeah, he plays on those four champs. So then, I think it's the Unicorns, the team that if you give them Shen plus Vlad and Kassadin, then they can win. If they don't get it, I think they struggle hard. So, I would just deny it. Okay, final thoughts, Mithy? I do think that they have options in the draft and they could change their draft, but I think that if they just play the same game with a Trundle instead of a Bard and try and like get that early game pressure, if the Gragas doesn't adapt and they don't make so many individual mistakes in the early game, they still can't pull it off. I don't think the draft was the biggest problem. I think it was a lot about them having an early game comp and just misplaying it. So I do think Fnatic can really pull through from this loss, and we will see what they do. I just don't think Fnatic should go for like early game comps. Yeah, against us, they did the same. Like winning mid, winning jungle, winning bot, and then still like we're even on ahead in like 20 minutes with Hecarim, Shen, Vlad, you know? Well, we'll see what happens in game two. We are going to take a quick break, but before we go, sometimes player stories are much longer than one game, one series, or even a whole season. The new season of Legends Rising takes an intimate look at six of the world's best players, including one of Europe's best. Here is a sneak peek.
Tyhle ty trička už všichni znáte. Nuda. Ale teprve teď přichází ta pravá bomba. To. Tam chybí nějaký písmen, co to je za blbost? Proč hit point? Protože, vole, hrajeme karty a máme co? Nemáme nápady. A nemáme čas na vlastní nápady. Jo. Objednávej originální trika. Objednávej trika právě teď. Like I would hear from bathroom. Have you ever played in a bathroom? Or what? What? Or do you mean it's echoing? it's like echoing. Okay. Ooh, quick flash out of kick. He saw that one coming, but it's still gonna get followed forward for first blood over to move. Jin, no flash. Okay, don't okay. Follow, don't follow. Oh shit. Nice, we got him. Nice. Yellow Star's already gone. Veritas jumping in. He is completely untouched. Spirit Exile has to go golden, but it doesn't matter. Veritas is cleaning house, and they shut him down, but it doesn't even matter. Unicorns will clean up, and they will take game number one in this best of five series. Drama nám pokračuje. Unicorns of Love jsou zřejmě na vítězné vlně. Včera neprohráli jediný zápas a dneska v tom asi nechtějí skončit. Fnatic, jak jste mohli vidět na záběrech o pauze venku, měli trošku deep poradu a zavánělo to tím, že Reckless asi úplně nebyl nadšený z výsledku prvního zápasu. Přátelé, pojďme společně do hry číslo 2, protože Fnatic se budou prát o to, aby jejich pick-up ban fáze byla o něco příjemnější v zápase číslo 2. Fnatic na modré straně, UOL znovu na červené. Všimněte si, UOL vždycky volí červenou stranu, pokud mají možnost. V tenhle ten moment přichází přesně ta adaptace, o které jsem mluvil. První správný krok Fnatic, otevírají banem Shena. No a ten ban Shena bude hodně důležitý. Tak to je ban Kasadina, s kterým prostě Fnatic měli neskutečně hodně problémů. UOL vlastně volí stejné bany, je tam Echo, je tam Brom. Ve chvíli, kdy vyhrají zápas, tak není potřeba jak extra mít tu pick-up ban fázi. Samozřejmě trošku si adaptuješ na soupeřící bany. Pokud ty jejich bany jsou úplně ne, což teďka ze strany Fnatic zatím je, uvidíme, jestli teďka padne tam ten Vladimír, jestli ho oni nechtějí hrát, protože měli možnost ho třeba zjít na first pick, mají first pick. Přijde Vladimír ban, podle mě. Ale já si asi myslím, že by měl přijít Vladimír, jestli se nechtějí hrát. Je tady Cassiopeia pro Febivena a to je přesně ten carry champ, o kterém jsme mluvili, takže ono teoreticky není tam až tak nucený ten Kasadin ban. Tam Kench je další pick, o kterém jsme mluvili, Fnatic kompletně překopávají celé bany.
jsou tam tři bany tří hrdinů, které UOL hráli hru minulou a kteří jim dělali strašné problémy. Je to ta roam globální prezence, kterou UOL měli, kterou Fnatic nedokázali zahrát tak dobře. UOL se teď musí rozhodnout, jestli zabanují Vladimíra nebo do tohoto matchupu klidně půjdou, volí Gangplank ban, který byl asi jediný relevantní hrdina za Fnatic a teďka nám zůstává strašně moc silných hrdinů otevřený. Gnar je otevřený, stoplený šampion plus těch nejsilnějších piků. Gnar je irrelevantní tady teď. Je tady ale Echo, je tady Echo je zabanovaný, ale pokud by teďka Kiki vzal Gnara, pravda, tak Vizičače by vzal svůj Irelia. A Vizičačeho Irelia je snad nejlepší v evropské LCS, kterou jsme právě mohli vidět. Já myslím, že na topu máme champion pool je dobrý. Je tady Vladimír, je tady Rek'Sai, je tady Sivir. Tohle jsou tři piky, které jsou asi nejdůležitější. Plus Spirit a Move jsou milovníci Nidalí, to je potřeba taky říct. Otevřená je ale Elise, to znamená, že oni si v podstatě můžou vybrat Elise, Rek'Sai, která má prioritu většinou úplně tu největší, přichází na first pick pro Fnatic a teď UOL musí vědět, jestli chtějí jít do matchupu s Vladimírem nebo ne, protože Febiven v ten moment bude brát Cassiopeu. Já myslím, že přijde Sivir Gnar tady, protože ty můžeš, když enemy piknou Vladimíra, tak pikneš tu Cassiopeu. Prostě, když je Cassiopeu otevřená, tak se tak nebojíš toho Vladimíra. Pokud nám ošem Exila jako jeden z mála hráčů, který hraje Ryze, opravdu nebude chtít jít na první rotace Ryze. A já si myslím, že ani nemusí tolik jít do toho šampiona, protože Febina jsem se na Ryze ještě hrát neviděl, toho nového podvorku. Takže prostě Gnar Sivir mi tady dává největší smysl, protože já jsem ani Kiki se nějak extra... Viděl jsem Kiki se hrát Irelia, ale zase mi ta jeho Irelia nepřišla tak dobrá. A navíc Vizičači výborně zná oba hrdiny. Já si myslím, že prostě Vizičači je tak dobrý hráč, že zvládne zahrát ten matchup i proti té Irelia. No a opravdu UOL volí Gnar Sivir, hodně silná rotace z jejich strany, prostě téměř to jsou piky, které nemají skoro žádný counterpick. Gnar na top lane má pár hrdinů, ale prostě může zvolit takovou itemizaci, že nebudeš mít zase problém, ani proti té Irelia. A Sivir to je prostě hrdina, který se drží v metě už zase hodně dlouho. Teď je otázka, jestli Kikis zvolí tu Irelia, a nebo jestli ještě počkají s tím top lane pickem. Já myslím, že by tady klidně mohli zvolit Marksman pick, respektive klidně i support pick, jestli je tady nějaký silný support, zbývá tady Taric, zbývá tady Karma, hrdinu je dost, to znamená Marksman top lane může být klidně teďka volba, pokud ten nechtějí Lucian Fnatic nic ukázat, pokud je tady ale nějaký power pick, pokud pro sebe například prostě chtějí urvat tu Karmu, tak tu můžou zvolit, a nebo Fnatic právě můžou jít do Vladimír picku, což z největší pravděpodobností dělají. Otázka je, půjde Exile pro Anivy? Já si myslím, že Exile může jít do Anivy, ale já bych opravdu klidně očekal tu kombinaci Cassiopeia s Gragasem teďka. Ve chvíli, kdy tam je Lucian, tak Cassiopeia prostě se dostane klidně na Luciana v tom teamfightu a pokud Lucian se chce dostat na vlastně svoji range, tak musí se dát hodně blízko k té Cassiopeii, která sice není jakoby úplně frontline hrdina, ale zase to není takový ten backline mage jako prostě jiný. No a tam by mohl mít Lucian hodně problémů, ale Exile pořád nám tady ukazuje, že prostě přemýšlí nad tím Ryzem. A toho nového Ryze zase nezískal tak, aspoň podle mě nezískal zase tak velkou popularitu, jako ten starý zatím, ale jsou prostě hráči, jako nám říkal právě Exile, proti kterému se to ten hrdina pravidelně banoval. A on nám teďka může ukázat, jestli opravdu je to tak obávaný hrdina v jeho rukách a je tak silný, že i proti Vladimírovi, což je prostě takový midlane, stavební kámen na midlane teďka, Vladimír, tak jestli i proti Vladimírovi se je hratelný, ale ještě není důvod asi. No, podle mě není důvod. Podle mě Elise Karma je teď v pořádku, protože máš flex pick na midlane a na supporta. Bereš takeaway v podstatě od tohoto silného hrdiny. Karma ze Sivir, případná botlane je extrémně silná. No a zároveň si Exile v klidu může počkat, jaké budou zbylé picky týmu Fnatic. Nedivil bych se, kdyby tady přišel... No, co na supporta? Taric? Já si úplně nejsem jistý z Yellowstarova champion poolu. Já prostě rád Yellowstara vidím takových jakoby jednodušších, pasivnějších supportech. Prostě něco jako Jana, něco jako Karma nejlépe, což už ovšem vzít nemůže pro něj, protože on zase není prostě mechanicky jak nadaný hráč a potřebuje se soustředit na ten shotcalling. Takže klidně možná i Alistara by mohl vzít proti té Sivir. To byl jeden z nejlepších a nejoblíbenějších hrdinů, který se teďka zase vrací do mety, takže... Proti Karmě? Byl by to těžký matchup. Proti Karma Sivir, ale to je každý hrdina. Prostě proti Karma Sivir tam bude trpět. Já nevím, to by opravdu museli hrát něco jako Soraka nebo něco podobného. Joj! Dobrý den! Yasuo na top lane pro Kikise. No a
vypadá to, že zajímavé peky přichází a taktéž Ryze pro Exile okamžitě instaloknutý. No, takže tady poslední rotace od obou týmů nás přinesly zajímavé hrdiny. Yellowstar bere pro sebe Trundla, no ale co nás bude asi zajímat nejvíce, prostě ten Yasuo proti Gnaru na top lane. Na Trundla jsme úplně zapomněli, to je tady nejlepší pick, který mohli zvolit asi. No, Trundle bude trpět na té laning fázi, ale pak v teamfightech bude nedocenitelný pro svůj tým. No a taky je to silná zbraň proti Sivir, která se nemá jak dostat z okolí pilaru. Ten slow je pro ně hrozně otravný a ten blok, který může dostat taktéž. To samozřejmě pomůže Febivenovi nalítnout do teamfightu. Yasuo na top lane je ale velký otazník, protože... Zkrátka, věděli jsme, že kdyby Nár byl v rukou Kikise, přijde vizičáči odpověď od jakožto Irelia hráče. Každopádně tenhle ten moment je to trošku něco jiného. A jestli něco platí o Yasuovi, buď ho musíš zahrát jako bůh, anebo jedeš domů jako loser, protože Yasuo nejde zahrát jenom tak na půl, protože jakmile tam děláš malinký chybičky, automaticky prohráváš. No ale proti Gnarovi to výborný matchup prostě. Yasuo byl jeden z takových těch originálních counterpicků na top lane. Právě proti Gnarovi. Minimálně alespoň co se týče solo queue, tak prostě Yasuo se bral do Gnara. Je tomu tak vlastně pořád na top lane. Prostě top laneři, kteří mají Yasuo ve svém champion poolu, ho často volí proti Gnarovi. Nejenže to je jakoby hrdina do solo queue, aspoň zároveň na zahrání. A taktéž prostě v tom matchupu je hodně účinný. No ale je tam proti tobě Elise. A ano, máš svůj volu, můžeš zablokovat nějaké ability, ale prostě Elise použije repel, skočí ti na hlavu a v tu chvíli ti ta vola je k ničemu, protože to je prostě nějakou range a když je Elise přímo na tobě, tak nezablokuješ ten kokun od ní. Takže na to si musí dát hodně velký pozor Kikis, na move. A jestli move zase zahraje tak dobrou early game jako v minulém zápase, tak si myslím, že ta kombinace UL bude silnější. No a Unicorns of Love versus Fnatic ve druhé hře hodně obměnili svoje picky a strategie. Febiven versus Exile, oba dva late game bestie v podobě Ryze a Vladimíra, to znamená, těšíme se asi spíš z poklidné laning fáze, ale o to výbušnější a napínavější late game v rukou obou dvou týmů. A tentokrát spíš top lane si myslím, že je to, co nás bude zajímat ze všeho nejvíc. Move už to bejtí, respektive vizičáči to bejtí k move-ovi, ten má ale svoje W, to znamená, že tady rozdá docela dost damage do Kikise, ale ten by měl být schopný úplně v klidu ještě zmáčknout recall. No a tak to je časem vyřečeči, bude chtít jít zpátky do báze. Taktéž na botlane, teďka vracíme se zpátky do nějaké S1, kde se prostě obě botlinky čekaly. V těch buších na botlane ani jedna z botlinek nechce prostě jít. Potion od Hillisinga. No, už je zapnut. Je Rostar hodně poškození. Na tom levelu 1 to je opravdu celá nějakých 400-300 životů, které tady Yellowstar ztrácí, i když má svůj pasivku na Trundlovi, tak se prostě jakoby musí dostat trošku do toho buše a trošku jakoby zovnit i soupeřící hráče a s takhle malým počtem životů to pro něj nebude nejjednodušší. No, zatím Yellowstar žádný pouše nepoužívá. A vidím, že Spiritka nabíhá na botlane, nakonec začne tady. Možná bude trošku překvapivější start. No, protože Yellowstar, zrekl jsem přece jenom si stejně ten camp vzít nemůžou. Každopádně ten pouše od Yellowstara nakonec musí přijít. No, možná to ono kromě toho, že proti Karmě Sivir nechceš dávat kemp z začátku. Tak druhá věc je, když ještě ztratíš hnedka jeden potion jenom z level 1 tradu. Ale tak byl to potion za potion, to je podle mě docela v pohodě. No ale Yellowstar tady nemá zase tolik životů. Prostě ty životy mu budou chybět, co ztratil na tom levelu 1. Mu budou dost chybět. A Reckless prostě je short range AD carry, který je teďka zatím hodně nemobilní a pokud to tady Hillisang z Veritasem zahrají dobře, tak si prostě už teďka v té early game můžou dodělat advantage. Prostě můžou tady soupeřům spálit nějaké miniony. A konec vidíme, že Hillisang raději půjde tady zavardit pro svůj tým, půjde zjistit, kde se nachází Rexa, aby nedostal nějaký překvapivý gank, protože to by také mohlo být pro ně katastrofální. Tady prostě přišel klidně Spirit s nějakým level 3 cheesem na botlane a vidíme, že Spirit už se blíží k soupeřícímu blue buffu. Takže botlane UL musí počítat s tím, že za chvíli musí zjít nohy na ramena, protože Spirit opravdu je v tom riveru. Pohybuje se okolo kraba, no ale spatřila ho tady ta Varda a spatří ho i move. Což je docela problém, Spirit si musí brát nohy na ramena, nebo spíš, nevím jestli má Rexa i úplně nohy, ale prostě musí odjet tunelem. Protože taková pěkná poučka je, že Rexa má docela problém s Elise a s těma tradama, hlavně ze začátku, kdy sustain a damage output, DPS, které je Elise schopná rozdat, je podstatně větší, než to, který je Rexa. Rek'Sai má podobně problém, nebo může mít problém například i třeba s Nidalee, když na to přijde.
ale ta nakonec nebyla zvolena. A vidíš, že v podstatě Fnatic v tomhletom zápase, jak kdyby ten ban Nidalee úplně ušetřili. Zatímco banovali jak Elise, tak prostě Nidalee, tak Move Hold jednoho z těchto hrdinů získal. A já si nemyslím, že to bude tak katastrofální scénář, pokud Spirit vyloženě něco nederpne. Navíc Move i s tím Gragasem zahrál minulý zápas opravdu výborně, takže prostě ty bany na Move se tady jenom potvrdilo, že to víceméně bylo docela zbytečné, protože prostě jeho Gragas byl dobrý. Pozor, tady přichází na top lane Spirit, ale vyzečeči pěkně odskakuje. No a ten top lane jsme zatím vlastně vůbec neměli na záběrech, na farmu se tady Čeči drží dobře, což je pro něj hlavní, protože prostě Yasuo i v early game je schopný se dostat na Gnara. A je schopný vlastně i pomocí té voly vyhrát ty trady. A Čeči určitě dobře tady ten matchup zná, protože to je taktéž top lane hráč, který má obrovský champion pool vizi Čeči. A já jsem ho viděl hrát už také desítky hrdinů, asi teda ne tolik jako Seraf v Americe, který hrál 20. unikátního hrdinu, co jsme teďka viděli v tom Gauntletu, ale... Ne, to bylo jenom v základní části. To bylo jenom v základní části, ježišmarja. To je takový, když si tam dáš to random a to pak hraješ, víš, to v LCSku, to tam má Seraf, že? Wise choice. A už tam jede s tím dongrem na top lane. No, každopádně, Veritas už pociťuje, proč je tak nepříjemný ten pilar od Trendla. Naštěstí štíty od Karmy a damage, který společně mají, je dost velký na to, aby se bál, ale sleduje, jak Move moc dobře ví, o jak hrozně moc je Elise teďka silnější než Rek'Sai. A doslova hledá nějakou prudu, hledá nějakou možnost, jak vyprovokovat takový ten hospodský rváč, který prostě jakákoliv záminka je mu dobrá na to, aby mohl zmlátit Rek'Sai. Každopádně Spirit mu nedává moc možností a kdy se s Movem potká, tak okamžitě využívá svůj tunelový systém, aby se dostal do bezpečí. No a Spirit by rád našel nějaký gank na botlane, to vypadá, alespoň pingy. Team of Fnatic tam padá, Spirit už se blíží, ale Move je také docela poblíž. A tady by mohlo být nějaké třeba tři, ale pozor, Yellowstar už se pouští dovnitř a Veritas bude asi cílem. A čekáme na ten pilar, který přijde, možná Unborrow na Veritase, nakonec i Hillsang, ten cíl. Pilar sice přichází a flash je dopředu, Hillsang padá k zemi, First Blood pro Reklese, Spirit má ale taktéž problém, Summoner's Heal a tady už je Move, Spirit utíká, co mu nohy stačí, oba dva teleporty, ale Move získává kill, zasnaží se utéct, Rekles ale bere kill číslo dvě a tady už je mezi čáči, společně s Kikisem odskakuje na špatnou stranu, ale stejně získá. A tenhle ten double kill, zatímco Kikis nevymyslel vůbec nic. Unicorns of Love znovu přichází s dobrou akcí a odpovídají na pohyb Fnatic. No, když se na to podíváme, tak tady to vyjde líp pro UL, i když Fnatic získávají first blood. Tak hlavně podívej se na ty CS. Rekles má 29 CS, Veritas 46. Tady z nějakého důvodu Rekles ztratil hodně farmy, asi celá tady ta vlna byla spálená od Taretu. A navíc i o tu další tady přijde, tady prostě hodně velký force už od Fnatic, takže přišel okamžitě, tady přichází teďka za chvíli teleport od toho Gnara. Move pěkně trefuje ten kokoon, Veritas tady celou dobu má dost prostoru rozdat damage. A Move se tady pěkně pověsil na svůj target, teď se tady přepne se do ten humoformy, ten auto tak mu stačil. Škoda, že tady Move umírá na ten poslední shotu, že neodflashoval o půl vteřinky dříve. No a vizičači se tady na Swagra ještě odskočí a auto tak zabije nebožáka Reklese, který se nestačí divit, co se všechno děje v neprospěch jeho týmu. A co bylo nejhorší, chvíli to vypadalo, že přežije i Hillsang, což už by byl fakt problém, to by byl jeden za tři. Kikis, který se vrací na top lane, všichni moc dobře ví, že nemá teleport. A tohle je force, pokus o first break bonus, který chtějí získat na top lane čtyři hráči Unicorns of Love. Na botu by zatím měl pushovat Rekla s Yellowstarem, ale ti v žádném případě nemůžou být rychlejší. Věž má v podstatě plné životy, ještě aby ne, když botlane týmu Fnatic celou dobu objímala věž, protože dostávali strašný punish, hlavně díky tomu piku. Sivir Karma je prostě něco, proti čemu se hraje fakt blbě. No a teďka vypadá to, že bude trade objektivů. Fnatic půjdou pro toho Drakea. Turetu tam nechají Turetu a místo toho teďka UL si vemou. Pro sebe toho Hrada, který by měl pomoct trošku Čečimu v tom 1v1 matchupu proti Kikisovi. Tady spíš asi UL doufali, že Fnatic pro sebe seberou tu botlane Turetu. Já si myslím, že to Infernal by si chtěli sebrat sami, ale Fnatic tady prostě dávají větší prioritu na to Infernal, než na tu botlane Taretu a uvidíme, jestli se jim to vyplatí. Protože... No, je otázka, jestli by tu věž stejně stihli pushnout, ale asi možná jo. Já si myslím, že jo. Že ta věž tam zůstane, Drak už tam být Infernal nemusí. Drak už tam být nemusí. Každopádně taková jakoby byla priorita Fnatic a uvidíme, jestli se jim to vyplatí nebo nevyplatí, protože takhle si vůbec jakoby neotvírají soupeřící část mapy. Nemůže přijít nějaký flank na botlane, nemůže se stát nějaká akce, protože tady stále stojí ta Tareta. A chtějí vůbec? S Vladimírem, s Yasuem.
Podle mě Fnatic není ten tým, který by v téhle situaci vyhledával nějaký early potičky. Zvláště proti Elise. Zvláště proti Sivir Karma botlane. Přece jenom, já myslím, že Fnatic bude vyhovovat to, že Kikis potřebuje v klidu přežít svou top lane, získat nějaké 2-3 itemy na Yasuo a Febiven to stejné na midu. S tím, že vytváří tlak a pushuje linku. No, ale čo, já se Fnatic bojím, z jejich pickem ani nemůžou v early game nic moc vyvádět. Já se prostě bojím toho, že teďka UL půjdou klidně do nějakého Daimona botlane, jakmile tam přijde move, tak se prostě nebudou bát Daimonu Treklese. A navíc vyzvěděčeči za chvíli bude mít načtený teleport, takže on pouze odpušuje tu top lane, zapušuje to trošku pod Kikisovou turetu, protože si myslím, že v tom 1v1 matchupu. Teďka, když má to Heralda, má 2-0, tak by mohl. Mohl by tam mít navrh. A hlavně tam Kikis nemá turetu zádech, takže se musí bát move'a. A nemá žádnou vardu v riveru, takže prostě se nemůže vytáhnout. Tady jakoby za tu polovinu mapy. Tak vidíte, že Kikis recalluje zpátky do báze. Herakles polázditoval úplně všechny miliony pod tou věží. Myslím si, že úplně všechny. A stejně ztrácí 20 CS na sever. No a to bylo z té akce na botlane. Tam prostě Rekas přišel vlastně o dvě vlny minionů. Což není úplně těch 20 CS, ale on ztrácel trošku předtím, což prostě proti botlince Sivir Karma se stává. Tam je to opravdu hodně těžká botlane. Prostě jedna z nejsilnějších kombinací, taková šikana. Má dva killy. Exile má problém, tam je ale move, Exile chce otočit situaci, Spirit se dává na útěk a najednou Febiven je ten, který utíká směrem ke své věži. Ghost byl zapnut na straně jak Exile, tak Febivena, ale dobře, že nemusel flashovat, to by Ryzovi hodně ublížilo tady v téhle téře. No, Exile potřebuje hlavně nafarmit, dodělat si ty itemy, má tam vlastně, pojede double scaling, takže za chvíli bude mít Rot of Ages, ztrácí trošku na CS, ale není to nic dramatického. Exile si vzal účko? Zajela si rankupnul účko, no teďka to účko dostalo jakoby buff na range, i na tom prvním ranku, takže už to není takový ten jako mini teleport, ale je to opravdu na větší range. Pozor, Hillsang hodně agresivně, má flash. A to je hodně dobrý calling. Hillsang se snaží vyflashovat, ale Yellowstar ho pronásleduje dál. Přichází dva exhausty na oba dva supporty, poslední kousnutí, ale bude si Yellowstarovi stačit na to, aby získal tenhle kill. Tady už je Exile, přichází Cocoon, Veritas se přidává a tohleto Yellowstar moc nevymňoukl. Odevzdává kill Veritasovi jenom proto, aby sám zabil Hillsanga. No, Yellowstar se prostě rozhodl, že si pro ten kill dojde. Nakonec to bylo jeden za jednoho, s tím, že tady ovšem ten kill získává Veritas, což je určitě větší priorita, než když že kill má Trundle, tak kill na tom Marksmanovi mu prostě urychlí ten scaling, a než získá ten první nebo nejlépe druhý item na Sivir. No a tady Hillsang se pustil až moc agresivně, prostě sehrál celý ten culling od Reklese, tam vysnul Reklese asi dvě šoty a Hillsang tady pouze hrál o čas, než mu doběhne kůl na ječko, nakonec to nestihnul. No, Exile se tady vykombil za toho Ryze, můžete se podívat, jak tam sází jeden spol za druhým, ani vlastně účko od Trundle, tady prostě nemůže zachránit, že tady 1v3 za supporta. Nemá flash, nemá exhaust. To byl jasně mrtvý Trundle. Přesně proto by neměl flashovat pro killy, takhle. Ale když on měl tak málo životů, chápeš? Prostě no jasný to. Stejčky, jako, že jo? To je těžký odolat prostě. No. Taky bych flashnul. No, jenomže pak má Veritas 1-0-3 místo 0-0-3. Ale ty máš za supporta. Zatímco Vizičáči dostává all-in od Kikise, měl by být schopný se tady ale ubránit, klikuje nějaké kvéčka a tomu samozřejmě pomáhá. Odskakuje pryč a začíná velice solidně hrát tady tuhletu hru na Yasuo a Gnara, která pro něj není až tak špatná. A i když přichází vždycky outtrade ze strany Kikise, tak Vizičáčiho mikropráce naprosto výborná. No, Vizičači, i když tady se nechal zaultit, tak prostě dobře zvládl pak ty další trady. A i potom vlastně, co Yasuo použije svoji ultimátku, tak získává tu armor penetraci. Ze Supericiu myslím, že to je 50% bonus armoru, nebo něco podobného. Jsem si upejistit těmi čísly. Každopádně to pomůže vlastně Yasuovi v tom tradu. Hnedka na začátku takhle zaultí, když je proti tankovým, jakým je Gnar. A navíc Vizičači už má jako Frozen Maletu, teď si ji koupil, má tam Ninja Tavi, má tam Frozen Malet, takže pokud Kikis tam nebude mít takový soupeřící minony, o které bude moci skákat. A Gnar ho někde odchytí, tak ho prostě u auta tokuje. Ani ta vola ti nepomůže. Prostě Vizičač je dostatečně tanky, má životy, má armor, navíc těmi ataky a spely si bude stackovat Megu. A prostě Kikis nevyhraje ten 1v1 duel. I když má ten Phantom Dancer, tak si myslím, že teďka Čači by měl mít navrh. Prostě momentálně s těmi itemy, které má, by si to se jakoby s tou rangí, prostě nepustí si Yasuo a chtělu. Nepustí si Yasuo a chtělu a vyhraje jakýkoliv 1v1 duel s ním teďka. Já si myslím, že Čači je dostatečně zkušený hráč a dostatečně dobrý, že tohle zvládne. Navíc Kikis tam nemá turetu zádech, takže tam kdykoliv může přijmout, protože ta vize je tam téměř nulová. No a Kikis jako kdyby to věděl,
už začíná tancovat okolo midu, zatímco Yellowstar řeší zase problém na botu, další crowd control, jeden za druhým. Yellowstar ale tentokrát se snaží otočit situaci, protože ví, že v zádech je Spirit. Ten ale ničí jen Vardu a Fnatic se stahují zpátky. Zatímco Kikis dobře se přerušený vůbec se mu nechce na tento play. Vůbec se mu nechce na tu takhle. Kikis teďka tam přijde o farmu, protože Čači už doráží k turetě, má tam ten buff na Heraldovi, takže ten bonusový damage tam hodí do té turety. Jakmile se mu to tady nastekuje a to bude dobrá polovina životu, než se tady objeví Kikis. Možná i víc, navíc zbytek hráčů EL startuje teďka draka. Kikis nemá nastekovanou Megu, to je jediná nevýhoda, ale teleport je připravený. No a tohle to bude Drake. Infernal Drake. To je druhý Infernal Drake a to může být problém. To je hodně ability power a tak damage navíc. No oni jednoho... Který UOL získávají pro sebe. Jednoho Infernal mají Fnatic, já vím, ale stále se mi to moc nelíbí. Pro Fnatic. Každopádně otázka, jestli to mohli zrušit. Vizičáči měl svůj teleport. Jestli by ho Kikis udržel na top lane. Exile neměl manu. Prostě tam je jenom problém ta bot lane. Veritas a Hillisang. Ale Reckless na tom není tak špatně za svým bušnem. Podle mě tohle mohli zkusit klidně Fnatic fightit. No a Fnatic se rozhodli prostě do tady toho fightu nejít a já se trošku bojím, protože celou dobu, co mi tady sledujeme všechny linky, tak Ryze prostě skaluje a skaluje. Už má Rot of Ages, pořád tam stekuje tu týrku, takže kapička získává manu pořád a pořád dokola. Že ten Ryze bude hrozně silný. Jakmile on se dostaví ale do Morelo. Ale to Vladimír taky. Jo, ano, Vladimír bude také silný, ale prostě nemá tam ty skillovací itemy. Nemá tam prostě ten tak velký skilling, jako má Ryze, protože ten skilluje sám o sobě jako hrdina. A ještě má prostě skillovací build. Double skilling itemy. A bez nějakého Magic Resistu v pohodě zvládá tady ten meč proti Vladimírovi. Ano, FBN farmí dobře, prostě, ale jestli to prostě pro Fnatic zase nebude málo. Dej pozor, Veritas by trošku měl respektovat to, že FBN má polovinu životu jedna věc, ale je to Vladimír, který má ultimátku, oba dva samozřejmě spěle připravené. No a Vizičači prostě na to plně získává jedna věc na další teretu. No ale tohle je trade. Sice tier 2 za tier 1, ale přesto botlane Fnatic získává docela dobrou věžičku. Takže nutí Exile navíc jít na botlane. Problém ale bude, kdo bude vybránit toho vizičáčího za chvíli. Jenom s Frozen Mallet začíná obtěžovat Fnatic a jejich bázy. Tam je poblíž move navíc, aby pokrýval jeho pushovací schopnosti. Febiven spatřen na Pinkwardě a jakákoliv rotační hra Fnatic je tady strašně dobře čitelná ze strany Unicorns of Love. A je to hrozně vidět, že UOL nedělají pohyb, který by pro ně prostě neměl nějaký jiný nebo vyšší význam. Prostě jakýkoliv pohyb, který udělají, tak dává smysl a funguje moc dobře. No a teďka pro UL bude jasný call, vzít tu midlane a navíc další Drake, tam můžete vidět, že je Mountain Drake, hrozně důležitý drak pro UL. Oni mají teďka převahu na té mapě, takže pokud získají tu midlane a získají i toho Mountain Drakea, tak za 3,5 minutky se nám tam bude spawnovat Baron Nashor a oni můžou hrozit tady tím objektivem, protože mají Gnara, mají Elise. Tak to je žraj, to jsou prostě hrdinové, kteří dávají docela rychle toho Nashora. A jestli k tomu i Mountain Drakea, tak prostě Fnatic budou nuceni jít do nějakého facechecku, budou nuceni jít do nějakého teamfightu, který si sami nebudou moc vybrat. A to projebe katastrofální, navíc Veritas už má tu redukci healingu na Fabivena, takže už si může trošku dovolat i v té 1v1 proti Vladimírovi. Ale to se mi líbí, protože tady včas takhle se kupuje na ty marksmeny, tady ten item, protože je potřeba redukovat prostě Vladimíru v healing, který je absolutně největší ze všech hrdinů v LoLku. Co se týče self-healu, jinak asi Soraka stále vede, všemi milovaný hrdina. Jo, a vzhledem k tomu, že Febiven, jak říkáš, má proti sebe taky scalovacího hrdinu, ty říkáš, že tady scaluje ještě líp, já bych řekl, že je to docela vyrovnaný v tomhle. Ale už jenom to, že on bude něčím redukován a držen na uzdě, prostě silnou Sivir, která na tom není vůbec zle, tak to dává větší prostor Exilovi. Právě v tom, aby ve teamfight rozjížděl ty svoje větší bombice. Já jsem hodně zvědavý, jak UOL budou hrát kolem právě jejich v podstatě Ryzeho a jeho účku. Zatímco přichází flash od Kikise. Wow. No a Kikis prostě respektoval tu Mega Gnar formu. Já si myslím, že tady ten flash byl dobrý, dobře, že ho udělal prostě. Tady ten flash musel přijít, protože Čači měl tam tu Megu. Přišlo by naražení do zdi, přišly by auta taky, Kvéčko, ještě do stunu. A ono vlastně ve chvíli, kdy Gnar někoho narazí do zdi, tak mu nechce vlastně hnedka dát svůj stun, protože ta samotná ultimátka dává stun na docela dlouho. Takže co udělá Gnar hráč prostě, že někoho narazí do zdi. Dá mu autoatak Kvéčko a pak až mu dá stun, aby mu potom dal další autoatak. A jakoby prodlouží si sám to CC. Že nedá jakoby jeden stun za druhým, ale mezi tím prostě dá damage.
Takže by tam Kikis jakoby dostal třeba za polovinu životu, aniž by mohl cokoliv udělat, protože by prostě byl jenom ve stunu, pak šel do dalšího stunu. No a za chvíli by vlastně vyzvěčače mu spadla i ta Mega Gnar forma a prostě by dočasoval v té range svého soupeře. A víc prostě je tam ta Frozen, ale to je hrozně nepříjemný item, proti kterému tady říká hraje Kikis. A Čiči volí dobrou itemizaci. Mně se líbí, že nejde do toho Black Weaveru, protože nepotřebuje redukovat armor Kikise, protože ten žádný armor nemá. Místo toho se tam postaví ten Renduits Omen, aby redukoval ty kryty na autoataky. Tak tež má Ninja Tabi, takže další redukce autoataků. No a Yasuo, to jsou prostě jenom autoataky. Autoataky a Q-čka, nic jiného tam není. Takže Čiči prostě jedna věna... Navíc Q-čko je one hit effect. Ne? Navíc Q-čko je on hit effect, takže to vlastně redukuje také o 10% z Ninja Tabu a pokud to bude kryt, tak to vlastně zredukuje dalších 10% pomocí toho Renduitsu. No a tady ty redukce, ono si člověk řekne 10% zase není tolik, ale to se všechno prostě nasčítá, Čiči je na tom hodně dobře s tím Gnarem. Ano, vemeš mu Shenna, to je jak, takový to jako, že mu prostě vemeš jeden prst, ale on má ještě celou ruku. Pozor, Hillisek dostává. Dobrý Kalen, tam flashuje Reckless, ten bere jeden kill. Padá k zemi Hillisek, support týmu Unicorns of Love. Ti ale chtějí bojovat stejně minimálně o ten objektiv, co už bude Mountain Drake, tak jak si říkal. 15 vteřin do Hillisenga, ten by to mohl stihnout k tomu Mountain Drakeovi. Je ale důležité, aby tady Unicorns of Love byli připraveni, klidněji ve čtyřech. No a vypadá to, že opravdu jsou. Spirit už je na polovině, chce utéct, respektive chce najít Unbarrow na vizi Čačiho. To se mu nedaří, ale je tam Pillar od Yellowstara. Jenom jungler a support dokážou skoro sami zabít vizi Čačiho, co tam tedy dělal Kikis. Ten přibíhá na druhou stranu Veritas a Exile, ale tlačí midlane. No a Will čekají vlastně, až se vrátí k support, že získávají nějaký damage alespoň na té midlane. No a nakonec já si myslím, že Fnatic budou muset pustit tady toho draka. Protože, i věž. Protože Reckless se potřebuje také dojít zpátky do báze. Já si myslím, že si Čeči se teďka nastekuje Megu, tak prostě ten Drake padne. A za chvíli padne i ta Tareta. Já si myslím, že teďka pro Will je potřebnější vzít toho Drakea. Prostě tu Taretu vemu tak či tak. To je jedno, jestli vemu teďka nebo za minutu, ale oni potřebují toho Mountain Drakea. S tím Mountain Drakem prostě budou mít neskutečnou win condition. S tím, že budu hrát okolo Barona Shora. Ale pozor, Čači není tady připravený. Není tady Čači, nemá Mega Gnar formu, i když má teleport. Fnatic to moc dobře ví, už se začínají spát proti svému soupeři. Drak dostává reset, UOL hledají fight, tady už je vizi Čači se svou Frozen Mallet. Hledá Fibivena, který ale zapíná Sanguine Pool. Nahodil tam dobré účko, ale musí se stáhnout. Zatímco sleduj Kikise, ten padá k zemi, move je autor killu a pokračujeme dál. AOE damage, který dává Veritas, je fatální. Tohle Fnatic nemůžou přežít, Spirit padá k zemi. A poslední padá je samotný Fabiven. Tohle vypadá na skoro čistý ace, který UL získávají jenom za cenu move'a a jdou si pro Barona. No a UL nepotřebují Mountain Drakea, protože dávají ace a krásně zahraný teamfight. Tam Kikis umřel, ještě než stihl vykásit svoji ultimátku. Čači si akorát včas nastekoval tu Megu. Dva hráče narazil do zdi, pak to přišel do stunu a prostě Fnatic nemůžou vyhrát ty teamfighty teďka. Prostě UL hrají opravdu excelentně. A už včera se mi jejich výkony líbily, aby jenom prostě potvrzili tu svoji formu. A to, že prostě hrají jako tým, tady přichází Čači prostě jako neskutečný raid boss, Feben trefí docela slušnou ultimátku, ale prostě Kikis je tady úplně k ničemu v těch teamfightech. Pojďte se, Kikis tady skáče a nestihne nedal ani účko. Spirit jakoby dá knockup, ale v tu chvíli už je Kikis mrtvý. Prostě, kdyby tady se Fnatic tady to bombo kombo třeba povedlo, tak to mohli vyhrát, ale teď to jsou prostě jenom jatka. Veritas celou dobu nikdo na něj neutočil, prostě neatakoval, tam rozdal taky hrozně poškození s tou Sivir. Už měl vlastně 2,5 itemu. Měl tam redukci healingu proti Vladimírovi. Prostě UL ovládají to tempo toho zápasu. 6500 goldů lead, mají Barona Shora, teďka si seberou toho Mountain Drakea a ani prostě Fnatic hráli přes to, že Kikis zničí Vizičačiho a bude pušovat 1v1. Ale to se vůbec neděje. Navíc vzali Trendla na supporta, když třeba mohli zít i toho Alistara, když chtěli brát Yasuo. A prostě hrát to na nějaký hard engage od Yellowstara, což prostě jsou hrdinové, kteří mu relativně seděli, alespoň v minulosti. Místo toho volí Trendla, ten se také nějak neprojevuje v těch teamfightech teďka. Prostě Fnatic, jako kdyby neměli nějak přímo danou win condition. Prostě když oni půjdou do teamfightu s Yasuem, tak musí mít nějaký knockup. A Spirit jakoby dlouho váhal s tím flashem na knockup. A pak už bylo pozdě, protože Kikis byl mrtvý. Prostě a tomu... Kikis to zkouší stejně. Surfuje kolem minionů, čeká, až nastakuje ten knockup, který ale stále ale bude nepřichází. Mega. Spirit ještě navíc je odchycen, tam už skáče Mega Gnar, který se snaží najít svoje účko. Fabiven se ale pouští na backline týmu UOL, spoustu damage, zamíjí shutdownem svého soupeře. Je to Marksman, ale stále žije Reckless. Je tam shutdown, který získává pro sebe a Kalen, který vysypal do celého teamfightu. Stále ale zemřeli dva hráči Fnatic a tohle je dobré pro UOL, ti mají pořád powerplay, pořád můžou jít pro ten inhibitor. No a nakonec pro Fnatic dobrý teamfight 2 za 2, ale hráči UL získávají alespoň tu inhibitor Taretu.
Tady chybělo málo, Vizičiči se pustil už hodně agresivně, tam se rozbil do Reklese, ale nebyl schopný ho usmrtit. Rekles si pohlídal tu pozici a ještě jednou, jak celá situace vznikla, Kiki skáče agresivně dopředu. Takhle jakoby je potřeba hrát s Yasuem, prostě vymýšlet tady ty agresivní pleje. Tady Spirit vlastně umře, aniž by cokoliv udělal, a teď tady Freddy pěkně otočí tu situaci. FBM potankuje hodně damage v tom teamfightu, ještě než tady zemře. No a Rekles tady prostě bezpečně pod svojí věží, takže rozdá dost poškození, uchrání vlastně svůj život před tím Gnarem, který ho tam chaseoval. Až možná trošku teďka moc Čači měl až velké oči, když si chtěl dojít i pro Reklese, který prostě byl připravený na to. Odskočil do bezpečí. A Fnatic alespoň nestrácí inhibitora, kupují si čas, ale 8000 goldů rozdíl. To je enormní číslo. No a ten Exilův Rise tam rozdal jako solidní poškození. I do toho Vladimíra v team fightu. Jo. Tam padal ten kulomet těch spelů, já jako sice vím, že Rise je po reworku, ale myslím, že je furt stejný. Ale hlavně tam prostě je jenom změněný to účko a ten warp používají UOL naprosto výborně. Teďka získávají věž, okamžitě se warpují do bezpečí. A to je konec konců i ta rotační hra, kterou musíš mít s Risem natrénovanou. Tak, aby prostě všichni věděli, co se bude dít, bez toho, aniž by se to muselo polopatě vysvětlovat, což zjednoduší tempo hry. No a tohleto UOL očividně moc dobře ví, proto asi přicházely ty bany na Ryzeva. Nejdálně o to, že by Exile dělal něco šíleného v 1v1, ale prostě ta hra UOL okolo Ryze funguje naprosto výborně. Další drak mimochodem bude znova Mountain Drake, a to znamená samý Infernal a Mountain, co se děje. No co chci ale říct, že Kiki se svou Frozen Mallet prostě nemá ten damage, který by Yasuo měl mít, a to má třeba Rekles, Kaloin, který zhazuje Hillisenga okamžitě na polovinu. Tady je teleport, Vizičáči máme Gagnar formu, ale nemůže skočit dopředu, Spirit je odchycen, až teď teprve hledá to účko, naráží Febivena, který jej stíhá Sanguine Pool, Vizičáči ale musí utíkat, Kiki ho však stihne zabít, dobrá obrana od Fnatic, ti brání zuby nechty, nechtějí dát tuhle věž, Kiki má ještě stále Wind Wall, ale Unicorns of Love si vezmou tuhle tu taret. Chtějí inhibitor, ale to už je příliš velké riziko. No, protože hráči Fnatic jsou stále v pěti, když ztrácí tu turetu, protože si potřebuje doplnit životy. Tak teďka zase Čači skočil až moc agresivně. On se měl spokojit s tím, že zabije pouze jednoho hráče a pak se stáhne do bezpečí a chtěl jich zabít co nejvíce, že tam naflashoval dopředu s tou ultimátku, když mohl prostě usmrtit Spirita a mohl vzít jeden kill za někoho. Čači má až moc velké oči a musí se dát pozor. Tady ty chybičky, už se to stalo podruhé v teamfightu. Tady ty chybičky by se mohly UL vymstít. Ano, sice berou ten inhibitor turret, ale nemají inhibitor. A ještě jednou ta situace, Rekles prostě ví, že musí něco začít dělat, takže hraje hodně agresivně to Lušna. Prostě je potřeba, aby dělal play pro svůj tým. Navíc s takovým hrdinou, jak je Lušna, tady dobrý teleport, hnedka od Gnara. A Vizičači tady prostě mohl skočit na Spirita, hodil ke svému týmu, on prostě má velké oči, naflashuje, navíc nedá, neusmrtí Spirita. Takže ten se dostane do bezpečí a nakonec to Čačeho stálo život, protože Kiki tady trefuje pěkně. To je svoje tornádo. No, přece jenom chtěl aspoň dva hráče, nebo Febivena. A Febivena narazil a to ten jakože se dobře podle mě spotil. Protože tam chybělo hrozně málo, aby Febiven umřel rovnou ve stanu. Což... No, Febiven má problém, on ještě nemá... To by znamenalo ztracený inhibitor pro Fnatic. Dobře pro ně, že to přežil. I ten botový vypadnul, ten už je otevřený, to mohly být klidně dva inhibitory. Prostě teďka, jestli UL vyhrají teamfight a nebude to ace, tak se vezmou ty dva inhibitory. Jestli vyhrajou teamfight a zabijí víc hráčů, tak z toho prostě bude zápas. Prostě Fnatic se teďka pomalu nedostanou ani k polovině mapy. Ale pozor, aby nenašel nějaký odchyt, ale Čeče tady prostě respektuje to hrozbuží, nikoho nevidí na mapě. Odskočí se do bezpečí a prostě UL teďka nemusí dělat nějaká velká rizika, aby dohráli ten zápas. Teďka můžou uklidnit tu svoji hru. Exile dokončené tři itemy. Febiven ještě ty svoje nemá, najít Exile už má ten Morello. Má tam prostě ten double scalovací itemy dokončené, takže Seraph's Embrace štít. 1-0-7 na tom Rise picku. A ne, jak jsi říkal, ne že by to byla hra... Ajajaj, to není dobré. Fnatic tady zkusili nějaký engage, ale jak moc špatně to vypadalo. Spirit se vydává ze svou Rek'Sai vždycky úplně špatným směrem a naopak je vychaseován zpátky. Tohle bohužel problém Rek'Sai v momentě, nemá flash a nemůže naflashovat se svým unbarou. Tak ten tunel prostě cestuje až příliš pomalu a v ten moment každý mobilní hráč, který za zadkem má s prominutím karmu namantrovanou, tak prostě jenom uteče pryč a pak už začne ten chase. Najednou boomerang, on the hunt popnuto a už se chaseuje. A najednou ta Rek'Sai se tam nemá jak dostat, takže tohle to je docela problém pro Fnatic. Když už se snaží najít engage, Kikis bez knockupu nemůže jít a Spirit bez flashe nemůže najít knockup. No a navíc UL získají druhého Mountain Drakea za 15, je tam Baron Nashor. Já si myslím, že stíhají v pohodě Mountain Drakea ještě přerotovat k tomu Nashorovi. Fnatic prostě na to nebudou mít žádnou odpověď. Teďka jsou mají Ryzeho.
a přesně tak, přes Ryzeho ultimátku se dostanou k tomu Nashorovi za pár vteřin. Takže prostě teďka Ujel se seberou toho Mountain Drakea. A jestli Fnatic chtějí bojovat o Nashora, tak musí jít do teamfightu. A to prostě oni nechtějí. Oni nechtějí do nějakého teamfightu otevřeného, když tam nemají turety, když nemůže jako vykajtovat směrem ke své bázi. Takže oni teďka budou muset naběhnout do UL, do toho Nashorpitu. No a jestli si Čači připraví Mega Gnar formu, nebo jestli tady bude otravovat svým boomerangy a nepustí vůbec jakoby soupeřící tým k tomu Nashorovi, tak to může být pro Fnatic katastrofa. No a Čači už se vydává na takovou výpravu podívat se, kde kdo je, protože tuší, že Fnatic zase nemůžou ale pustit toho Nashora. To je strašně složitá situace, do které se teďka dostávají. Prostě nemůžeš fightit o toho Nashora, ale musíš. Prostě nemůžeš jít do nějakého jakoby face-to-face teamfightu, na sebe všichni naběhnou, protože víš, že to prohraješ teďka. No, ale aspoň něco uhrát, aspoň zablokovat toho barona. Prostě i kdyby měli ztratit, já nevím, ale něco ztratit, ale získat nějaký čas, to by možná mohlo stačit. A zatímco dvojice Ryze a Gnar začínají barona Nashora, Fnatic se pouští do zbytku. Veritas sežral skoro celý Kaling, to byl docela dobrý pokus od Reklese. No, ale Kikis používá Reklese teleport. Stáhne, Rekles stáhá svůj tým, snaží se udělat maximum, sleduje a Febivena s Vizičáčím v 1v1. Febiven má, ale ten sustain je tam navíc, Karl Krab, ten mu taktéž pomůže. Fnatic najednou začínají chaseovat, ví, že Mega je pryč, tam přichází účko od Yasu a Wasabi se cpe dopředu, ale hnedka dostává snare, snaží se stáhnout pryč, zatímco Febiven hledá sustain, Exile, ale flashuje Rozi a na něm už je Kikis, je tam ale Tyrion na věž, to je blbý, to je hodně blbý pro Kikise, ten dostává vychaseováno, ale Fnatic berou jeden kill, Febiven to však přehání, padá k zemi a najednou UOL jsou ti, kteří chaseují, tady už je ten Sivir buff, který přichází společně s Karmou, Spirit, Jack, Zemi, Exile, taktéž, Reckless, společně s ostatními se o to postarali, že jak Yellowstar, přichází Reckless, Čači. Tak Ikis. To není špatné, ale tady už je Čači. A to by mohl být problém. Reckless přemýšlí, jak z toho pryč, snaží se odskočit od zdi a Yellowstar, Hold bude obětován. Unicorni si teď jdou pro toho barona, ale stále ještě Fnatic to můžou zkusit. No ale Fnatic nemají vůbec životy, Reckless musí zpátky do báze, nemá manu, Kikis nemá teleport, takže... To stihne. Tady to bude barona Nashor, tady to bude hodně rychlý. Dva Mountain Drakeci, je tam AD Carry, je tam Gnar, který podívej se na ten build, tady ten prostě Nashor zmizí. Ten bude sfouknutý jak svíčka, tady ten Nashor vlastně nemůže vydržet ani vteřinku. No a samozřejmě prostě hráči Fnatic tohle vidí a ten teamfight nevypadal pro ně špatně, vypadalo to, že i ten teamfight vyhrají prostě. Tam přišel dobrý engage, jako dobrý odchytají na Čačeho s movem, protože ta teďka... Ta týrena věž je prostě problém. Ta týrena tureta, ke které doběh Exilenou Kiki zjistil, tam je tareta. Dobrý engage na Čačeho, ten ztrácí hodně životů, musí se stáhnout, Fnatic se snaží vyzvonit, co to jde, ale teďka Exilena se odflashuje a ta mobilita. A teďka tady Kiki s nabinecí, tady je tareta, sem vlastně nemůžu. A nic netrefí ani to své kvěčko. No a teďka Febiven. Veritas tady prostě zničí Febivena, protože redukuje ten healing, tak si může dovolit prostě na Vladimíra. No a tady ještě vlastně Exile odchytí Spirita a konec. Exile za to sám zaplatí, protože tady dostane trošku naflashováno to Yellowstara společně s Kikisem, jenže na druhé straně umírá Spirit, takže tady není jungler, no a Čeči naprotí zpátky z báze a mohl tady čísat Reklese, ten měl flash, takže se radši sebere Freeka na Yellowstarovi a Freek Barona Nashora. Taká dobré rozhodnutí od Čačiho, že prostě nějak nečísoval Lužina, který by mu odflashnul a nakonec by nezabil ani jednoho. Prostě radši si veme ten easy kill, aby se tam snažil vymýšlet něco extra. Kikis už má GA, Guardian Angel tedy připravený na Yasuovi. No, důležitý vizičáči. Ten do teamfightu, taktéž vizičáči u Yasua je to ještě o něco důležitější teda v tomhle případě, ale stejně tam prostě převaha jednoho itemu na top lane ve prospěch vizičáčiho, jednoho itemu na mid lane ve prospěch Exila. A o junglerech ani raději nemluvě. Jediný, kdo tady dává damage, je prostě Reckless, ale Sivir na tom zase lépe. Reckless prostě je taková solo. Všechny linky jsou na tom lépe a docela dost. Gold Lee činí 12 000, UOL si jdou pro midový inhibitor. Fnatic se ani nesnaží bránit. Ty budovy prostě s Mountain Drakeama padají sami o sobě hrozně rychle a... Navíc Čači si prostě nastekuje tu Megu za pár vteřinek, takže teďka Fnatic nemůžou jít do jakého engage, protože Čači, podívej se, on neměl téměř nastekovanou, teď má tři čtvrtě do té Mega Gnar formy. No a tenhle Gnar to není takové to malé hezké zvířátko, který tam teďka vidíš, to je prostě hrozný beast, jako. To je jedno, jestli je malý nebo velký, prostě nechceš se dostat k němu blízko, nechceš se prostě vůbec okolo něj pohybovat. No a ještě tím, že Češi má postavené to GA, tak on prostě může skočit takové to svoje jolo, že na flashe do pěti lidí, použije ultimátku a stejně bude úplně v pohodě. V pohodě. Úplně v klídu. V klídu, přesně tak. Exile a jeho warp je taktéž připravený. To znamená, je tam teoreticky cesta do zad týmu Fnatic a hlavně do báze v případě, že by tam byla velká vlna. Protože Baron buff, respektive powerplay, který pro sebe UOL mají, stále může
fungovat už jenom v ten moment, kdy ty prostě pobíháš po bázi a buffuješ ty miniony, tak už někdo musí bránit nebo prostě ti zničí Nexus, že jo, když jsou dva inhibitory pushnutý. No ale takže... UL čekají jenom na to velkou vlnu na botlane. UL moc dobře vědí, že nemusí tady nic vymýšlet. No však mají čas, že jo, ale jakmile ti miniony přijdou do té báze, já nevím, na jak dlouho ještě mají Barona a Shorebuff, ale podle všeho už bude končit. Ještě asi tak osminku, to jim bude stačit, prostě tady stačí pár autoataků. Navíc mají tam dva Caitlyn Kanon miniony, takže to tam také sami docela naloží hodně poškození. Podívej se ta tureta, tady půjde k zemi. Tady prostě se nedá zase pro Fnatic nic dělat. A podobně jako v tom minulém zápase, prostě oni teďka už je prostě pozdě, je co vymýšlet. Už prostě ten jejich čas měl přijít už dávno. Teďka já nevím, co se muselo stát, aby vyhrál nějaký teamfight. Prostě já si myslím, že UL jsou o tolik silnější a ten goldový lead je tak obrovský, že prostě tři inhibitory dole. To snad by byl nejvíc epický obrat, co jsme kdy viděli, že Sveven dostane odchyceno. No, ještě má milimetr životu, stihne účko. Sanguine Pool odskakuje sice pryč a flashuje díky protobeltu, přežívá, zatímco Reckless Parak, zemi Wizzy Charge má ještě Guardian Angel. To stejné se děje Kikisovi zatím na druhé straně teamfightu. Wizzy Charge ale úplně v klidu přežije, zatímco Yellow Star se musí dostat pryč. Sveven už nemá už moc cest, jak přežít. Ještě stále ale je schopný ze svým Sanguine Poolem vytvořit nepříjemnou situaci pro svého soupeře. Tady už skáče Wizzy Charge, v meze získává další kill, háže ještě jeden barák proti svému soupeři, ale je téměř nezabitelný. Zabitelný je, ale Nexus týmu Fnatic, Unicorns of Love, získávají i hru číslo 2. A Fnatic, ne, není to jenom prostě tím pikem Shena. Celkově top lane je velký problém a Wizzy Charge táhne svůj tým k vítězství. No a Wizzy Charge nám tady potvrzuje, co je nesmírné kvality, které vlastně v týmu UL už od začátku, kdy UL se dostali vůbec do L systému, Wizzy Charge ukazuje tu svoji sílu. I zajímavé picky jsme o něj mohli vidět v tady té sezóně, jako Illaoi na top lane, prostě jediný člověk proti tomu se jmenoval Illaoi, říká zabanuje těmi Shenami, to jedno, já si piknu Gnara, to je větší sranda, že jo, to je víc na 1v1. Kiki si řekne, jo, tak já se mu jasuje, to je counter pick, ale prostě nezvládá ten matchup. Jakoby v tom matchupu 1v1 si nedal ani jeden kill, ani prostě nezískal CS lead, nezískal nic. No, ono, celou dobu je to v pohodě, dokud Gnar nezíská Frozen Mallet. Tak je to v každém matchupu. Jakmile Gnar koupí Frozen Mallet, v ten moment se stává totální god v 1v1. A prostě ten kite, extra damage, extra životy, to je prostě úplně všechno, co Gnar potřebuje. Nedej bože, aby se na tobě feednul, nebo aby měl dobrou farmu a stihne ještě postavit Black Cleaver. Prostě Frozen Mallet, Black Cleaver, jakmile má Gnar, tak se horko těžko hledá champion, který by ho mohl porazit. A dokud Wizzy Charge bude vyhledávat tady tyhle ty outplay, bude pushovat věže, však on pushnul dvě věže, v podstatě jenom díky tomu, že vytlačil svého soupeře. První teda byla na first break bonus, rotace, to byla v pořádku play od UOL, byla vytradovaná za Inferno Drakea. Možná dřív, OK, s first break bonusem se to podle mě až tolik nevyplatí, ale to rozhodnutí prostě bylo takový. Chtěli zkusit pushnout podle mě bot i získat draka, ale oboje nestíhali. Ale nemůže se prostě stát, že v 1v1 Yasuo, nebo respektive enemy top laner, který má možnost counterpicku, tak prostě ztrácí flashe, ztrácí věže. To je obrovská výhoda, hrozný tlak a hlavně se otvírá celá mapa pro tým UOL a k tomu přidejme Veritas prostě s Hillisengem na botu. Ať si proti Veritasovi říká každý, kdo chce, ale on pokud vím, tak teďka měl nějakých 9-1 nebo 8-1 ze Sivir a lítal tam jako naprostej šílenec. Linku totálně přejeli a i když Reckless na tom nebyl tak zle, tak bylo cítit, kde je ten tlak. Top lane tě prohrává, botlane nemůže dělat nic, protože hraje nevýhodný matchup, který ji pušne. No a na midu máš prostě Farmfest. No a Reckless se na to úplně sám. Prostě nalijme si čistého vína, tady tu sezónu Reckless jakoby vůbec jediný, kdo Fnatic něco dělá, kdo tam jakoby stále jakoby si drží takovou tu formu z dívěška, protože Yellowstar to jsou prostě takové ty stíny, Yellowstar a Femen jsou prostě stíny toho, co bylo minulou sezónu. Teď už to vůbec neplatí prostě. Tady ty jména jakoby hodně jakoby upadly, tady ten split, a je to vidět, v tady té playoff série je to hrozně vidět, protože nemůžeme říct, že by si Yellowstar hrál lépe než Hillisang, nemůžeme říct, že by Femen hrál lépe než Exile. Dobře, tady ten zápas nebyl Febenova chyba, on prostě farmil, jakoby dělal, co mohl. Upřímně tam ani Ryze, ani Vlad neměli takový slovo. Oba dva tam rozdali spoustu damage, teamfighty zahráli v pohodě. Já chci vidět Febivena na Assassin picku. Prostě, ať Febiven ukáže prostě to, s čím byl schopný prostě zničit Fakera, s čím byl schopný ničit v podstatě celý svět. Ať ukáže agresivní komfort 1v1 hrdinu, i když já chápu, že je tady prostě super meta do teamfightu, je potřeba prostě Vladimír, je tady potřeba prostě nějaký velkost, Cassiopeia může být, ale
ten playmake potenciál prostě u Febivena není v moment, kdy on si pikne hrdinu, který je silný až od 30. minuty a hraje prostě přes teamfighty, když top lane ti prostě prohraje, protože vizičáči očividně kiky se učí, jak se ta hra hraje. Tady tuhle tu sérii. Botlane, jakmile získá Karma Sivir, tak tu botlane prostě neprohraješ. Můžeš být sebehorší, ale prostě, no tak tam hodíš za Karmu jeden spell, Sivir tam hodí jeden spell, vlna pušnutá a ty dostáváš damage pod věží. Ještě navíc, když máš mírý supporta, protože Braum je zabanovaný. Prostě a Spirit, to je farmící jungler, Move si tady může dělat, co chce. Ani jeden z junglerů není nějak výrazný, jenom si hlídají svoje midaře, ale ti, pokud prostě neudělá Febiven, ten radikální řez, pokud on nebude ten, který udělá rozdíl, protože hrát even proti svému soupeři, to prostě nestačí. Přesně tak, navíc Fnatic hodně preferují to Rek'Sai a zatím jsme nic neviděli jako od Spirita něco extra. Prostě mu v pohodě zvládnou Gargase, v pohodě zvládnou Elise, takže možná by Fnatic se měli zamyslet nad tím Frostpickem, prostě proč furt chodí pro to Rek'Sai, mohli si vzít tu Sivir pro sebe. A viděli jsme, já jsem viděl Reklesu výraz, když pikli tu Rek'Sai, tak on nebyl spokojený, on asi chtěl tu Sivir. A byl si moc dobře vědom v síly toho hrdiny a chtěl ho pro sebe, ale prostě padlo rozhodnutí na Rek'Sai a mi to přišlo docela zbytečné, protože myslím, že Spirit by v pohodě zahrál jakoby Elise také dobře, nebo Nidalee, nebo něco prostě. Není prostě potřeba pro ně brát Rek'Sai a zase, že by Move a Rek'Sai byla tak hodně dobrá, když mu zvládají ostatní hrdiny. V té sérii hraje opravdu dobře prostě, je oporou svého týmu. To prostě není potřeba prostě furchují pro to Rek'Sai Frostpeed, když to nefunguje. Včera skončily obě dvě série 3-0, jestli tohle to bude podobný příklad, to se rozvíme hru příští, protože Fnatic mají poslední možnost s touhle sérií něco udělat. Za stavu 2-0 prohrávají proti Unicorns of Love. My si dáme krátkou pauzu a za chvíli se vrhneme na hru číslo 3. Na viděnou. He's never going to lose to Yasuo for the rest of the game, and he's just going to go downhill for it's Fnatic. It's pretty much over. I also think we have that replay of the Unicorns of Love going for that first tower in the end, and as you say, that is what decided it in terms of the Unicorns once again, even a better early game even than game one for them? Yeah, definitely. I think this play, this rotating into the top lane, it could be obvious. I do think it's a bit obvious, but Fnatic didn't react well enough to it, and it kind of caught them off guard, and two kills plus tower gold plus herald buff on Gnar, which is a very strong champion if he gets ahead, is a really hard thing to deal with. So now we go into this next game. Fnatic has to win if they still want a chance. They picked red side. Where do you think they're going to go with their picks and bans? No idea. I mean red side has been winning every game now, so they might try to get the better AD. That's something people usually do on red side, or maybe trade Rek'Sai for two strong picks. I'm not sure. We will see what they do. It's first time I'm seeing Fnatic on the red side, so yeah. They're probably trying something new. Yeah, we will see what happens. Thanks for that, Mithy. And just as a tidbit, that is Fnatic's 9-game loss streak. That is the most they've lost in 200 games. So we're going to take a quick break. And when we come back, we'll have a game 3 in this best of 5, where we will find out if Fnatic can fight to live up to their legacy, or if love truly conquers all. See you in 3.5. Hello. Veritas? Yes? Do you hear anything better now? Do you hear me better now, huh? Sorry, I didn't hear. Do you hear me better now, huh? Disgusting, yes. Yes. He's gonna flash over the pillars there. Exhaust on him. That's gonna be first blood. It's over to Reckless now. Spirit's gone down. Move takes him out. Move a little low and Yellowstar as well. Reckless takes down Move, and it is a big party in the bot lane, but Reckless is going to fall. A double kill over to Chachi. Yellowstar, that would be enough damage, but the flash last second, followed by Yellowstar. Oh, double run exhaust. Oh, he's trying, but the chomp is too real. No flash. Nice. Move takes out Kekus, and now the rest of Fnatic are scrambling to try and get a kill. Move is backed away. Exile takes down Reckless. Fnatic are all falling, and it's only Febivin. Make that no one. Double kill to Reckless, and that's the ace. The Unicorns do it again, and they are one game away from taking the series.
Tyhle ty trička už všichni znáte. Nuda. Ale teprve teď přichází ta pravá bomba. To. Tam chybí nějaký písmena, co to je za blbost? Proč hit point? Protože, vole, hrajeme karty a máme co? Nemáme nápady. A nemáme čas na vlastní nápady. Jo. Objednávej originální trika. Objednávej trika právě teď. Do it! I've never been to Worlds once, and there was no Polish player since season 1 to go to Worlds, and Jankos and Vanner already qualified, so I really want to join them because it's kind of history for the Polish scene that I will go at the same time as them, because it's not gonna be them going only since like Shushai times, but it's gonna be us three, and I'm not gonna forgive myself if I really miss that chance. Dvanulé skóre série ve prospěch týmu Unicorns of Love. A i když predikce říkaly, že Fnatic na tom nejsou úplně nejlépe, stále byl na ně kladen velký nátlak a stále se předpokládalo, že Fnatic přijdou zase nahodí ten spirit. Protože jestli známe pod něčím Fnatic, jestli nám něco za v podstatě šampion sezóny 1 v League of Legends ukázal v historii celého tady tohohle e-sportu a tady téhleté srandy, Lížeš Credence, nebo jak se to jmenuje, tak nám ukázali, že jsou králové velkých sérií, velkých převratů a hlavně vyhrocených situací.
když už se jim nepovedlo playoffs, prostě přišel nějaký gauntlet, nebo přišlo prostě něco, co museli otočit, šlo to. Vždycky to šlo. Nebyl problém. Fnatic ale teďka ve velkých morálních problémech a v podstatě přichází změna na top plane, přichází Kikis, opouští je jejich coach, jeden z těch nejlepších, které jsme v Evropě měli, coach Daylor. A najednou Fnatic, já nevím, jak ty, já je nepoznávám. Přece jenom Fnatic to vždycky byl takový vítězný tým, prostě byly to vítězné typy. To byly třeba hráči, kteří tam dřív hráli jako Peke, Soas, kteří třeba ten split jakoby z základní část třeba nebrali zase tak úplně vážně, stačilo jim třeba skončíme na třetím místě, ale prostě blíží se playoff. Zavřeme se prostě všichni do toho gaming houseu, prostě trénujeme celý dny a zase prostě přijde playoff a všichni jo, Fnatic to už není co to bývávalo a všichni prostě přejeli. Vyhráli prostě split, jeli na Worlds, zase na Worlds prostě, zase jo, měsíc, za měsíce Worlds, jedem do Korej, jedem na bootcamp, zase se připravíme a prostě ty světový šampionáty od nich byly dobrý. Dělali jakoby dobrou reprezentaci prostě pro tu Evropu. Podávali dobré loňský výkony. Loňský světový šampionát, semifinál. Semifinál, přesně tak. Jste tak jako tým... Origin. Origin nebo Orichen nebo jakkoliv chcete prostě. Tohle to byly celky, které znamenaly něco jiného, než jak vypadají právě teď. Fnatic ale nelame nad nimi hůl, mají ještě poslední šanci otočit takzvaný reverse sweep, který můžou právě teď udělat, otočit sérii z 2-0 na 3-2. Chce to ale velkou dávku morální vzpruhy a hlavně sebejistoty, která musí přijít pro Fnatic. Pojďme společně do pick-up-an fáze. UOL tentokrát na modré straně. Fnatic na straně červené, to je první změna. Bany ze strany UOL zůstávají stejné. Echo, Brom se nedostanou do piku. Jestli poslední ban bude znovu Gangplank, nedivil bych se, kdyby opravdu byl. Tentokrát Rek'Sai přibývá na straně týmu Fnatic. Ti se rozhodli zatím nezabanovat Shena. Yasuo je volba ze strany Vizi Chachiho, který banoval ban. A Karma. Tak, a teďka... Sivir. Teďka přijde Sivir a přijde Shenpik. Teďka musí přijít Shenpik, i když no, Gnar je pořád možností. Bude to do Gnara, ale nechce... Prostě Fnatic nechtějí nechávat Zečemu Shena. Ale Kikis dobře, tak Kikis si může pro sebe vzít Gnara a ví, že asi bude proti Shenovi. Prostě Zečemu nebude vadit hrát tady ten matchup. Kikis si může vybrat, kterou z těch dvou hrdinů chce, ale už jenom kvůli tomu playstylu UL, že prostě hráli Shena téměř pokaždé, až teď, když byl zabanovaný, tak já bych asi radši teďka preferoval toho Shena, protože bych se bál, že prostě jeho UL vemou a tím pádem vlastně nemůžeš ani jakoby na jiných linkách vytvářet nějakou agresi, protože ví, že tam přijde ten Shen se svojí ultimátkou. A navíc ví, že Čeči je asi, můžeme říct, tady na rovinu prostě lepší top laner než Kikis a zvládne ten matchup ať tak či tak, prostě lépe. Podle mě by měl přijít tam Kench pick. Podle mě by měl přijít tam Kench, pokud, protože Karma je v banu, Brom je v banu, důležitým pickem pak byl pro tým UOL tam. Nicméně Fnatic zřejmě opravdu chtějí přes ten komfort. Volí komfort picky, to znamená jdou přes strategii a la vezmem si to, co umíme nejlíp. A prostě buď to na UOL bude stačit, nebo to nebude stačit. Pouští Sivir, pouští Shena, pouští Tahmkenche, který... Tahle rotace teďka může přijít. Tahmkench se Shenem, nebo klidně i Vladimir pro Exile. To všechno Fnatic riskují, jenom proto, aby získali Lushna z Nidalee. Kdo to kdy viděl, ale odpověď je přesně taková. Spirit prostě chce svou Nidalee, Reckless prostě chce svého Lushna. No a je tam Vladimir se Sivir, bude k tomu ještě a navíc ještě Hillisang může získat svého Tarika. A to je opravdu ničemné komu, prostě Tarik s Vladimírem, se Sivir, ještě se Shenem. To je komu, které už jsme UL viděli hrát a absolutně přejeli. Soupeřící tým v teamfightech a to mohlo být klidně 8000 goldů behind. Prostě ta kombinace už jenom sama o sobě Sivir Vladimír, Vladimír dostane ještě tu bonusovou mobilitu. Pomocí Sivir ultimátky, navíc kdyby cokoliv šlo špatně, tak mu Shen zaultí na hlavu. To je prostě to, co UL mají nahráno, už jenom co jsme viděli na stage, několikrát jsme viděli to hrát, tady to jim prostě fungovalo. A oni prostě pořád dostávají ty své comfort picky. A potom je, teďka mají strašně silnou rotaci, protože ty první tři picky, to je prostě ta top meta, kterou teďka můžou mít. Na druhé straně Fnatic mají takový solo queue styl prostě. Lucian, Nidalee, silní hrdinové jakoby do takových těch menších skirmishů, prostě když je na menší počet hráčů, Nidalee silná early game. To je dobře, jenom ať Fnatic prostě zkusí něco, ať jdou přes ten svůj komfort. Oni individuálně jsou výborní hráči. Já bych se nedivil, kdyby prostě přišla teďka ta Cassiopeia pro Febivena, protože určitě. To je to, co my čekáme, že prostě Febiven nechá klidně toho late game hrdinu pro midaře UOL a vezme něco, s čím ho prostě zničí. To jsme zatím nemohli vidět. Nebo klidně, kdyby přišla Anivie na midlane, jestli Febiven má nahranou Anivie. Nebo že přišel ten Ryze a neviděl jsem Febivena asi ještě hrát Ryze, ale jestli to má nahraného, proč neviděl jsme, že Exile se v pohodě držel v tom matchupu, tak já myslím, že Febiven by zvládnul to samé.
Znovu Talia? Tak znovu Talia, no. No a tady Feben dostává trošku možnost takového reparátu na svojí Taliach play, která proti tomu Kasadinovi opravdu nebyla nic extra. Tak teďka proti Vladimíru se musí pokusit, aby to bylo lepší. No a Trundle půjde pro Team Fnatic, takže teďka Helisenk, jestli bude chtít piknout toho Taryka. Proti Trundlovi to není úplně nejlepší brát takový milý hrdinu do Trundla. Na druhou stranu Lucian je short range marksman, ale který má odskok, takže se z Tarykstonu může dostat. Takže možná Helisenk, že by tady zvážil svého barda, už dlouhou dobu jsem mu neviděl barda hrát, ale do jungle to určitě bude Elise a na top lane prostě Shen. Teda, no, na top lane Shen už je piknut, to znamená Elise a support, no, je buď Bard nebo Tahmkench. Prostě něco, co podpoří tu globální prezenci. Pro barda je to Tempered Fate účko a pro Tama je to pak jeho účko samozřejmě. Yellow Star už víme, že bude hrát znovu Trundla, no a top lane asi předpokládám Gnar, tady není zas asi tolik co řešit, nebo... Může tam, teoreticky může být ten Trundla top lane, ale co by v tu chvíli bral jakoby Yellow Star na supporta proti tomu Bromovi. A že by to byla Soraka, že jsme se dočkali té Soraky, která jakoby dokáže zahrát i proti těžkým linkám, jako určitě Sivir Bart je, tak prostě Soraka se drží úplně vzadu, jenom healuje svého marksmana a Lucian teoreticky je schopný jakoby solo vytradit enemy team. Jakoby enemy botlinku, když má Soraku z zády a když tam Yellow Star jakoby dá dobrý exhaust včas. No ale každopádně, jestli Kikis ale zvládne ten matchup Trundle... Ale už by byl prostě tvrdý poukomp, který přijde. Nidalee v jungli, Talia na midlane, Trundle na botlane. Pro ty z vás, kteří nechápou, v čem přesně Trundle patří do pouk kompozice, je to ten pilar. Protože ten pilar dokáže zajistit to, že prostě toho hráče dostane na tu pozici nebo zmáčkne tam, kde je potřeba, aby mohly být trefené skillshoty. A nakonec je to Maokai, který přichází pro Kikise na top lane. Jestli to bude Maokai na top lane, asi nepředpokládám, že jsme viděli Maokai supporta, já už jsem to osobně dlouho nepotkal Maokai supporta. Ale jako ono to někteří hráči s tím experimentovali, sám jsem to zkoušel, ale je tam problém prostě s tou manou. A je tam i problém jít do těch tradeů a proti botlince Sivir s Bardem, jediná možnost proštít Maokai je prostě jít nějaký agresivní all na dvojce a mít Ignite, ale to prostě nebude play, kterou mě fail, že bude Maokai na top lane. Maokai na topu. Maokai je hrdina, který hodně dlouhá léta se držel v metě. Byl to jeden z takových těch go-to pick na top lane, když nevěděl, co picknout, blind pick Maokai. Teďka jsme ho neviděli posledních několik měsíců. No, byly tam změny a byly tam nerfy, každopádně i champion pool a meta se změnila a Maokai najednou přestal být až tak dobrý. Pořád ale dává smysl. Je tam prostě strašný kite a docela solidní poke, který dokážou vyprodukovat. Maokai je prostě ta frontlinka, která dokáže najít jak garantovaný engage přes Maokai Airlines takzvaně, protože že na někoho dáte ty ruty a okamžitě on odflashuje, odskočí cokoliv a Maokai se proletí přes půlku mapy. To je jasná věc. Ale zároveň on dokáže se prostě postavit před svůj tým, zapnout tam účko, jakmile se někdo pokouší o engage, hned ho chytí. Talia může rozdělit teamfight, zjít z pese dozadu, jenom před sebe takhle střílí ty šutry a odhazuje soupeřů v tým. Lucian zapne call-in, stahuje se dozadu, Trundle pilar, prostě není ani potřeba jít do teamfightu. No, ale v případě, že to opravdu Fnatic budou hrát správně, tak nepotřebují jít ani do teamfightu. Malý potičky, malý teamfighty, který můžou vyhrát. Nicméně UOL na modré straně, Fnatic na straně červené, hra číslo 3 nám právě začíná. No jak říkáš, Fnatic nepotřebují do teamfightu, tak ale Helisenk si může jakoby sám rozhodnout, kdy jeho tým bude chtít do teamfightu, když dá dobrou ultimátku. A je tam prostě možnost odchytit některého z protihráčů. Taliach nemá žádný speed buff, nemá žádný escape. Prostě tady, jak se z té Bard ultimátky dostane jinak než svým flashem, nebo prostě tím, že nějakým sidestepem. Tak to je vlastně to samé Maokai. Prostě nemá žádný speedbuff na sebe, nemá žádný skok. Prostě hrozně bude záležet, jak zahraje Helisenk. Hrozně bude záležet, tak prostě s tím Bardem najde ty engage, protože je jasné, že prostě UL chtějí jít do teamfightu. Pustí Sivir ultimátku, Exile zapne svůj Ghost a v tu chvíli, když přijde dobrá Bard ultimátka, nebo move klidně může přijít jakoby s Shenem na hlavě, těch možností je několik na engage. No ale hlavně to bude prostě stát na Helisenkovi, tady ta hra. Se ve chvíli, kdy pikuješ Barda, tak jakoby bereš tu odpovědnost na sebe, že musíš vytvářet ty play. Navíc tady musíš dělat jakoby účka na engage, protože ty musíš jít do engage. S tou tady kompozicí, není na engage hlavně. S tou kompozicí, kterou ho mají. Přesně, zapne se on the hunt a v tu chvíli musíš trefit účko za Barda. A jestli ho netrefíš, tak z toho engage prostě nic nebude.
Takže to jakoby všechno bude stát na Helisengovi. Samozřejmě, když máš všichni flashy, tak můžete nějak naflashovat, ale pokud soupeř má svoje flashy, tak taky odflashuje a tady je prostě problém i pro Vladimíra, který jakmile dostane on the hunt buff a zapne ghost a bude vybíhat, tak prostě ten kite tam je. Jsou tam způsoby, jak se Fnatic můžou dostat pryč, ať už protože má jenom jeden Sanguine pool a půjde po něm Kiki se svým rootem, půjde tam Pillar od Yellowstara, bude tam prostě Febiven ho bude chtít odhodit, bude tam hrozně moc spelů, které Exile, i když bude mít obrovský movement speed a bude se svým Vladimírem nabíhat do fightu, což bude muset udělat. Třeba Shen Stand United, jakože dopravit toho Shena do teamfightu. Stejně to bude hrozně obtížné, bude muset trikovat skillshoty, hlídat si svůj Sanguine pool. No, zdraví, jak se mu to bude dařit. No, tady nějaké trade na botlane. Rekl dostal dost damage, ale pak ještě Veritas dostal jeden tower shot. Au. Síla Taliach prostě na tom puši, jakmile tam pustí ten kulomet kamenů, tak to Vladimíra hodně bolí. Exeda tady volí boty, což je asi moudrá volba. Na ten sidestep toho kamenu i tady těch kvéček se to bude hodit. Aj, pěkně si natajmoval to kvéčko. A Febiona je trošku vrací vlastní medicínu. A hlavně Exeda tady zatím pěkně drží docela Febiona na té midlane. Že proti té první hře, kde Febion hrál tady, tak jakoby ho vždycky zapušel midlane, šel něj zavardit, šel něj něco vymyslet. Tak teďka prostě zatím Exile drží Fabiana na midu se svým Vladimír pickem. A to se má v early game. Jakmile jakoby nabere itemy a nabere levely Vladimír, tak to pro něj bude snažší, protože ten wave clear jakoby bude instantní. On prostě zapne jedno Ečko a zabije skoro téměř všechny range miniony. Což se mu zatím teďka samozřejmě nepovede. Oproti tomu Fabian prostě pošle jedno Kvéčko a ty range miniony zmizí. Spirit, který jede zatím ze svou nedalí kompletní power farm, move se trošku zbrzdil na řece, tam přece jenom chtěl získat Skullcraba pro sebe. Spirit ale vyčistil úplně celou jungle s levelem 4 a s velice rychlým clearem. Teď zkouší něco kolem horní strany, tam je ale Varda a hnedka ten Skullcrab. Zatímco my sledujeme tu midlane, která je hrozně nepříjemná. Exile přece jenom má boty a má ještě k tomu navíc teda extra biskyty, který jeho soupeř nemá, protože Febiven už použil oba dva poušny, nemůže zas tak dobře utíkat před Vladimírem, pokud používá svoje spely na wave clear. No a v ten moment poraď si s tím, že jo? No a mě to trošku překvapuje, že Febiven má jakoby až takové problémy, když se tím na farmu se drží, tak je jakoby vidět, že Exile má takovou tu iniciativu na lince, má tam tu převahu. I když jakoby se to neprojeje na farmě nebo takhle, tak prostě Febivena drží vzadu, dostal z něj ty potky. No a teď můžete vidět porovnání obou midlanerů, ale zase nemůžeme říct, že by ten první zápas se Febiona nepovedl, ale v tom druhém zápase to prostě nebyla jeho chyba, že jeho tým umřel. I ten podíl damage pro Febiona byl lepší než pro Exile. No a Reckless to možná trochu přehání, snaží se najít kill na move-ovi, toho bude stát hrozně moc, strefený stun od Hillisinga, ale Reckless má stále Summoner Zeal, teda teď už ne, ale sleduje Yellowstara, mezi třema se začíná řezat s move-em, to možná trochu přehání, tady je Febiven, ale dobil Exile, Ghost byl zaplý, jeden flash za druhým od Fnatic, ti sice utíkají do bezpečí, ale stálo je to opravdu hodně. No, oba teleporty, jak vyzvěděši, tak Kiki se ještě naportili na botlane, aby se připojili ke svému týmu, takže hodně hektická vůbec akce. Vůbec nic tam neudělali. Vůbec nic tam neudělali. Na level 4 teleporty od solo laneru, obou dvou. Já myslím, že oba teďka litují, že začali channelovat, vyzvěděši, ale vede na farmu o 10 CS. Ale vypadá to, že ta vlna se tlačí ke Kikisovi, takže jestli tam dobře vidím ty počty takhle z dálky přes to minimapu, takže to asi Kiki se ještě vyrovná. No a pozor, Yellowstar, nemáš moc životů, ale už přichází Reckless, takže Lissang bude v pohodě, ještě si odnese jeden tower shot. Tam chtěl na farmě nějaké goldíky na ten spell thief. No a Exile pušuje, co to jde. Pušuje, no, co to jde a nebojí se Nidalee. No tak přece jenom. Ale on ví, kde je, teďka tam padl. Ale hlavně, i kdyby to nevěděl, tak vidíš, jak letí ten cuc na kládě v čokoládě, jak zmáčkneš W, že? To jako zas tam není moc co řešit. Sanguine pool do bezpečí, odjedeš pryč. Tam by Febiven musel zkusit naflashovat s tím flash knockupem, ale už nemá flash Exile, jo? Takže ono není moc čeho se bát, pokud tě Nidalee netrefí tím spearem, tak prostě ti za tolik neudělá, jako. No, Exile hraje hodně sebevědomě. Tady ten hráč, vlastně nováček v LCS, a ty jeho výkony jsou opravdu, opravdu výborné. A já si myslím, že třeba i příští split by to mohlo být ještě lepší. Pokud prostě na sobě bude dál pracovat, se naučí se více takové té makro strategie, i to jeho mikro se podle mě o dost lepší, tak si myslím, že by to mohl být jeden z takových těch nadcházících nových evropských hvězd, jako byl například Bjergsen v svém prvním evropském splitu. Podal taktéž hodně výborné výkony, také hodně killů. Bjergsen patřil k jedním z největších zabijáků v svém prvním splitu,
vlastně to bylo ještě v týmu Copenhagen Wolves, později NIP, jestli se dobře pamatuji. Mm-hmm. A ten také měl takový docela jakoby raketový start. A i když tehdy se říkalo, že jsou lepší midlaneři jako Alexic, jako XPK, tak Berexen se postupně vypracoval a když se podíváme v Americe, tak ta jeho dominance je opravdu velká. A potom je to v tom finále vlastně Evropské LCS hrál proti druhému nejlepšímu americkému midlanerovi z Evropy Jensenovi. Tak i tam se vedl opravdu dobře. V takovém tom duelu dvou králů na midlane, který teďka myslíš, že druhý nejlepší je Jensen, ne? No asi jo, no určitě. V Americe. Máš nějaký jiný názor? Já myslím, že Jensen je třeba nejlepší. Ty si myslíš, že Jensen je nejlepší? Ale sleduj Kekise, nemožná to trochu přehání na topu. Snaží se nějak obehrát věci Čačiho. Čači to je nemá taunt. Riskantní. Čači je tam hrozně moc minionů. Čači by potřeboval svůj taunt. Oba to plně měli flash a Čači mu chybilo ještě 8 vteřin, takže to zahrá bezpečně. A pozor, Spirit tady čeká, číhá, čeká na Veritase. No ale Veritas má spell shield. Tady přichází z Lightstepa, pozor, agresivní dive. Dive. Tady přichází okamžitý flash do bezpečí. Je to vybejtěný flash vyměněný za exhaust, takže proč ne, sympatický pokus, když věděli, že Hillesank je daleko a že nemůže být poblíž ani samotný move. Každopádně bylo to hodně naivní, jestli si mysleli, že tady můžou získat kill. No já si myslím, že Veritas se zase tak mrzet nebude, protože move je na top lane a to bude flash od Kikise, takže celá ta situace je otočená. A já jsem teďka trošku doufal, že move si dojde pro tu soupeřící pinkfardu. Měl na to si čas. Spirit sebere, ten blue buff pro sebe, ten by mohl Talia chybět. No, ten by mohl, ale hlavně Hillesank teď bude řešit, co z nedalí, ta skáče, přichází zeď, Hillesank se z toho snaží dostat a nakonec Pevivinova zeď byla spíš kontraproduktivní. Tady už je ale Reckless, Exile začíná utíkat, pokryl svého supporta a vrací se zpátky na midlane. No a Exile tam přišel podpořit svého supporta, který se nacházel mimo pozici, stálo ho to oba dva samozřejmě, takže tady teďka dobrý play od Spirita, takže se rozhodnul chaseovat tu nedalí. Pevivin pěkná vola, nakonec toho nebyl kill, ale aspoň získal nějaké samozřejmě a ani jeden z hráčů Unicorns of Love na botlane nemá flash a to teďka potřeba potrestat. A i move na poslední chvíli ještě se securene pro sebe, alespoň toho velkého raptora. No a zatím se pěkně drží move na farmě, proti nedalí, prostě nedalí takový power farm hrdina. Nejrychleji farmící hrdina v jungli, co momentálně existuje. Tež silný v early game na těch invadech, prostě ve chvíli nedalí trefí spear, tak vyhrává téměř jakýkoliv trade. No a move se zatím drží obstojně. Se prohrával nějaké dvě monstra, což je prostě 0-0 nic. Na top lane to je takovej souboj dvou boxerů. Jste jedna rána za druhou a ještě to bude trvat takový 4 kola, než jeden z nich možná půjde k zemi. No a spíš to budou muset být tak jakoby v tom... Ale Spirit si trošku spletl část mapy, ne? Exile ale nereaguje vůbec, to mě trošku udivuje, tam totiž spěchal Hillesank a byl tam připravený move. Podle mě tady Exile měl reagovat na svého spoluhráče. Spirit měl připravený flash, Exile neměl ultimátku, neměl ghost, neměl flash, takže on jakoby nemohl nějak zpomalit. Ale máš nedalý mezi dvěma věžema, tak aspoň jako... zkusíš ho sevřít. Měl svůj flash, mohl zkusit flash koku. A pozor, Čači tady bude v nebezpečí. Ale Kekis už nemá svoje účko, dokonce bych čekal, že Spirit zkusí tu spear a už je za minionama, přesto ale flashují a opravdu ten first blood získají Spirit a Kekis. Dobré souhře, divují vizi Čáčiho, no a Unicorns of Love ztrácí svého top lanera, možná ztratí i draka. First blood pro Fnatic, znamená dobrou zprávu pro fanoušky tohoto celku. No a konečně se Fnatic něco podařilo. Tady získávají pro sebe ten first blood a nic Kikis dostane alespoň ten assist a trošku srovná to tempo na top lane. Ale UL si pro sebe berou toho Drakea, až pro ně není špatná zpráva, když mají v týmu Vladimíra, který nejenže získá tu bonusovou ability power, ale z toho pak získá i ty životy jedno s druhým. No, ale first break zase jde ve prospěch Fnatic, takže ty z toho určitě vychází lépe. 1300 goldů rozdíla, to už je víc než je cena jednoho Infernal Drakea, alespoň také v early game. Cenou Infernal Drake se začne projevovat s tím, kolik celkově té ability power máte, nebo kolik celkově to attack damage máte. A ty čísla zatím nejsou velká, takže jakoby ten Infernal Drake je hodně platný až více v tom late gameu. Prostě, jakoby Mid game, late game, čistě v early game třeba i ten Ocean Drake je víceméně výhodnější pro hráče na tu samotnou laning fázi. Ale samozřejmě na té úrovni už se hraje, hlavně okolo té mid až late game. No a pak samozřejmě to nejvíc potěší hrdiny, který staví čistě prostě AD, AP itemy. Což ani v tomhle případě úplně tak nemáme, jo. Takže prostě je tam Vladimír, který jede takový ten mix. Čerpá sice spoustu ability poweru, ale není tam prostě Jhin, není tam Gangplank, kteří mají prostě jasně stanovený, že jedou attack damage a ti z toho profitují nejvíc. Takže v tomhle případě
Těžko říct, no. Navíc Reckless předpokládáme, že pojede tou Ghostblade Blackleaver cestou, což taky není úplně ta nejvíc attack damage cesta na světě. Takže ono ani pro jeden, jakože Infernal Drake je super, jsou to prostě damage zdarma, ale za First Break bych to asi nevyměnil. No a teďka Fnatic udělali chytrý gank na tu top lane, protože ve chvíli jde soupeřícím týmu Shen. Tak pokud chceš gankovat nějakou linku, tak je to právě ta, na které je Shen, protože on sám na sebe samozřejmě nemůže použít svoji ultimátku. No ale tady ty trady, prostě Čeči má už ten Bamis a hlavně pomocí svého kvečka. Rozdává hodně poškození u Kekise a Kekis, prostě on se potřebuje držet jenom na farmu. On jakoby nemusí vyhrávat trady se Shenem. Prostě hraje Mauket, který je dobrý hrdina do teamfightu, výborná utilita, redukce damage v té ultimáce. Se v tom teamfightu může být více platný než Shen. A teďka na té lince ho nemůže tlačit. A já jsem zvědavý, jestli Kekis tady pojede do tu Spirit Visage, nebo jaký bod se rozhodnul. A pozor, Kekis se agresivně vytahuje. Má flash, ale netrefený dash by mohl být problém, pokus o nějaký outplay ze strany Move'a, Kekis ale flashuje za miniony, schovává se do bezpečí a raději nechce nic riskovat. No a pěkně to i Kekis zvládnul, Čači netrefil ten dash a to dobrý calling. Bylo jako klíčové. No a už je tady Spirit, Spiritová a přichází akce, typická akce na botu, cesta Magical Journey přes zeď a stále se snaží UOL bránit, tady je Febivent, dostává Shadow Dash, protože Vizičáči je tady, Temprot Fate ale nikoho netrefuje, Reckless zabíjí Veritase, Fnatic utíkají pryč, Spirit přežívá, ale nakonec je to trade jeden za jednoho, Febivent totiž padá k zemi. No a to byla situace 5v3, protože Move byl zpátky v bázi, Exile byl zpátky v bázi a Fnatic 5v3 získávají pouze jeden za jednoho. Při takovém divu tady to opravdu UL zahráli excelentně pod tou turretou. Škoda možná, že kdyby ještě Hlisang trefil tu ultimátku, na některého z hráčů by alespoň zabránil damage, nebo třeba i na Veritase, aby ten neumřel, tak to nakonec mohl být klidně jeden za nikoho, to už by byla katastrofa pro Fnatic, protože ty investovali hodně. Febem používá všechny cooldowny, tak též vlastně Kekis používá všechny cooldowny, podívejte se, jak ta situace vznikla, tady už čeká Nidalee na ten dive. Tady Veritas. On použil právě. Čekají na Taliu. Teď čekají na Taliu a teď jdou. Že Talia už je na cestě. No a Veritas tady Hlisang dobrý portál přes tu taretu, koupil hodně času. Tady naproti Shen. Febem bude odchycený. A tady to kvéčko, ještě pojďte se to kvéčko, než tady umře. Umře si vyhr, tady snipernulo Febena, ten to vůbec nečekal, že se něco takového může stát. A tady trošku jakoby na svou nepozornost umírá. No a přece jenom to bylo zmatený a hrozně moc spelů a hrozně moc hráčů na jednom místě, takže ono všimnout si každýho spelu, který letí, je docela takový ne. Asi úplně to nebude tak lehký, jak říkáme. Každopádně, Exile v možná problémech, Spirit se do něj pouští, ale Exile naopak ještě otáčí. Febiven se snaží odhodit pryč Exilu, ale Spirit nejenom, že přežívá. Ještě Exile musí respektovat sílu Talia, která začíná nabírat na obrátkách. Jsem Exile tam byl 1v2. Ono, ne, že by Vladimír nemohl dát 1v2, ale samozřejmě ještě potřeba Exile. Alespoň dva itemy dobrat, má pouze Spirit Visage, takže nemá vůbec, vlastně vůbec žádnou ability power momentálně ze svého buildu. Takový ten klasický první defenzivní item. Jsem hodně zvědavý, jaká bude jeho další volba, jestli půjde rovnou to Realize, anebo jestli uvidíme nějakou agresivnější volbu. Přece jenom protobelt, proč ne? Pekirin musíš engageovat, musíš se třeba dostat přes Trundle Pillar nebo okolo něj, tak i ten protobelt ti v tom může pěkně pomoct. No a UL už také chtí svůj první taretu, tady si Veritas řekne děkuju, doberu si nějakou manu a ten nedalý spíra. To je takový nepříjemný, když jako hraješ Nidalee a jo, pěkný spír a prostě stupne ti do toho Sivir a řekne hele, díky za manu a místo, aby si vzal polovinu životu. Tak pozor, agresivní play. No ale přichází Flash, Yellowstar se z tohohle dostává jenom těžko. No ale Flash Reklesu. Není nárok utéct před trojicí hráčů UOL. Move získává kill. Fnatic ještě přemýšlí, že by mohli zkusit něco vymyslet. Febivent bude mít svoje účko, ale Exile je na půl cesty, protože předpokládal, že právě tam tím směrem půjde Exile v pohyb. Hlisang hodil nádhernou ultimátku, on si se netrefil Yellowstara, ale jakoby vyzovnil ho, aby utíkal a navíc ta ultimátka letěla na Reklese, který musel použít svůj flash. Yellowstar stejně umře, až Rekles ztrácí flash, to byla opravdu excelentní part ultimátka. Mezitím na to plain, co na to říct, no prostě, stají hráči testují takový ty své limity, jako kdo z toho tradu vydělí. Mega intenzivní souboj mezi Shenem a Maokajem. No, vypadá to, že Maokaj má trošičku navrch, ale jakmile Shen teďka bude mít taun, tak já si myslím, no a tady je hlavně Spirit, to je problém. Vizičáči se z tohohle určitě nedostane, zkouší, zkouší Shadow Dash, po něm flashuje Spirit. Sympatický pokus od Vizičáčiho, ale neúspěšný. Fnatic jungler Spirit si pojistí tenhle kill krásnou spírou, to je třetí pro Fnatic. A tahle hra je trošku něco jiného, než nám ukazovali v předchozích.
No a teďka Čiče je prostě trestaný za to svoji agresi, když neví, kde se nachází soupeřící jungler. Byl play na botlane. Na své straně mapy, že jo? Byl play na botlane, je na své straně mapy, ale na botlane se fightilo, Spirit se tam vůbec neobjevil, takže se dalo předpokládat, že spíš bude třeba v té top lane jungli. Takže může prostě přijít i takhle agresivně. No a to se také stalo, prostě Spirit tady dobře trestá teďka Čačiho v tady tom zápase. A ono je to potřeba, prostě Čiči, už jsme o tom hovořili. Výborný 1v1, ale občas hraje až moc agresivně. Jako třeba teď, on by to 1v1 vyhrál, ale prostě musí respektovat tu možnost rotace. No a to teďka neudělal, ale aspoň jeho tým získá dalšího Drakea. Tentokrát to bude Cloud Drake. No a ta bonusová mobilita nebude vůbec špatná do toho engage. Padne Bart ultimátka, Sivir ultimátka a 25 moment speedu se také bude hodit. Aby se vůbec jakoby dostal k hráčům Fnatic. A jakmile se půjde do teamfightu. To rozhodně souhlasím. Navíc už jenom Vladimír, který potřebuje rozbíhat, tak mu to hodně pomůže. Sanguine Pool bezpečně pryč. Tohle bohužel něco, co Kikis musel vědět, když piknul Maokai proti Vladimírovi, že tohle se prostě bude dít. Ty torny, ten snare to prostě zruší, ten Sanguine Pool. Takže nemá jak kdyby možnost odchytit Vladimíra prostě... Pozor, tady by Yellowstar odchycený. Veritas se ho sice snaží zabít, ale už nemá svůj spell shield, je potřeba respektovat i Reklase, ale nakonec ten se rozhodl, že Yellowstar nechá umřít. Utíká, co to je, tam přichází Tempered Fate, zároveň Stand United, Flash od Exile, který chce jít do divu, Fnatic, Marksman, Reckless, Parák, Zemi, ale je tady Febeven, ten se snaží Exile s Vizičáčím dostat pod zeď, nebo spíš podvěž pod zeď, protože tam je zeď od Febevena. Spirit, který má protobel, to používá na klírování, pouk od Febivena, ale Hillesank tohle přehnal, tohle hodně přehnal, Magical Journey až moc agresivně, po něm jde Spirit, dobrý stun, Hillesank stále utíká, přichází jeho Summoner's Heal a Veritas začíná nahánět Spirita, Febiven, ale nemá moc many, zabíjí Move'a, zabíjí další dva hráče, padá k zemi, ne, ještě stále žije, až teď umírá a Spirit ho musí pomstít, i tak ale, Fnatic byli schopni z tohohle vymyslet 4 killy, pane bože, a Kiki celou dobu pušuje top lane. No a Hillisang si teďka bude muset zpytovat svědomí, protože on se tam agresivně pustil do toho portálu, jak kdyby měl 5-0 na Bardovi a Trinity Force u sebe. Ale to nebyla ta situace, tam prostě čekala nejdalý u toho portálu a teďka tam jako Hillisang nejenže zemřel, ale ještě tam jakoby zabil své spouhráče. A místo toho, aby jeho tým vzal tu botlane taretu, nebo třeba zrotoval, vzal se soupeřící blue buff, začal pušovat midlane, tak nebere top lane taretu, která botlane. To je moc ztrácí, pro Fnatic. Ztrácí tier na top lane, polovinu životů té druhé, navíc ztrácí midlane taretu, no Hillisang teďka zavařil svému týmu úplně neskutečně. Ale to je jedno s druhým, Hillisanga tam klidně mohli nechat s prominutím chcípnout, to se stane, že prostě vlezeš do špatného Magical Journey. No, tam prostě ve chvíli, kdy tam jde jeden, tak jako jdou všichni, prostě UL. Jeden za všechny a všichni za jednoho a teďka je jeden zabil, no. Tady pěkný catch na Yellowstara, který nemá flash. Teďka přichází Exile z boku. Dobrá Shen ultimátka, prostě Exile naflashuje, takže Reckless prostě ví, že je mrtvej jako konec. No a v tuhle chvíli stačilo jenom vzít tu waveu a pokusit se pušnout, protože Vizičaši má málo životů, Veritas má málo životů. No a Hillisang tady prostě úplně sám skočí do toho portálu. Tady čeká Spirit, dostane Exhaust, to je super, tady trefí Hillisang jako pěkný stun, to je super, ale tady úplně sám, nikde nikdo. No a teďka je všichni tak málo životů, že tady Fedman naflashuje jako milimetrové záležitosti, ale nakonec to pro Fnatic vyšlo opravdu výborně. Prostě oni se sebrali si úplně kill zadarmo navíc, sebrali si turety. Ta midlane tureta životě neměla padnout z té situace. Tam prostě už tam dávno měl být Exhaila. A ta tureta měla být ubráněná. A prostě Fnatic si konečně otvírá mapa. Tady jim UL dali takový dárek, jakoby jak otočit tady ten zápas. Tak jim prostě dáme pár killů. No hlavně dávat killy Febivenovi se může hodně vymstít, protože ta Thalia není schopná dělat až tak moc, pokud je prostě even. A ten Vladimír si v klidu scaluje a ona dává nějaký damage, má nějaký crowd control. Ale prostě je to konstantní DPS, které tak nějak přichází do teamfightů a je tam cítit, ale nikdo se kvůli tomu zas tak nezblázní. Prostě ale v moment, kdy ta Thalia je vepředu a ten cooldown na Q není vůbec velký, tak začíná spamovat damage output, který je prostě nezastavitelný. A to může být problém pro UOL, když hrajou proti kite kompozici a nafídí Thaliu. No, UOL se na to musí dát pozor, samozřejmě zatím ten goldový rozdíl je 2500 a UOL mají dva draky k dispozici. No ale ta ztráta těch taret hlavně, ta ztráta a ta midlane tarety, ta je teďka ještě může hodně mrzet, protože v tuhle chvíli Taliach může klidně jako odchytit na midlane. Teďka Feven může jít na sideline a může jako odchytit, tak mě bude clearovat midlane. Exile nemá svůj flash a jakoby jinak se přes žádnou stěnu nedostane, než pomocí flashe. A je super, že má pull, že má ghost, ale tomu jakoby nepomůže se překonat
se dostat za tu zeď, když tam ta zeď bude. A na to jsem si dal pozor, navíc Spirit. Hraje výborný zápas a má hodně agresivní itemy. Má neskutečně velký burst, má tam ten protobuild. AP jungle item, navíc teďka postaví i realize, takže dostane ještě nějakou porci životu, ještě nějakou porci ability power. No a tahle nedelí, hodně štípe, hodně kouše. Jakýkoliv spear prostě ubere jednomu hráči třeba polovinu životu, pokud to bude nějaký squishy. No, ale vidíme zrovna Exile s tou Spirit Vizáž, není ten správný příklad. No ale Hillsong tady pěkně ještě nagrál toho Barona Shora, takže Spirit dostane naloženou cestu a Hillsong se nebojí hrát agresivně, mi se to líbí prostě. Za toho barda, ale musí se dát pozor, aby neudělal nějaký podobný portal play jako předtím. No a Exile hodně agresivně pro Reckless. No, je tam jasný kill, který padne, Reckless se snaží ještě vymyslet nějaký play, nakonec ale tam přijde ten poslední spell od Exile, který bude stačit. Spirit je sice autor killu, ale má problémy s tím přežít. Tempered Fate na Yellowstara, znamená, že Kikis je ten, který dělá prostor, skáče po Marksmanovi týmu UOL, zůstává tam ale skoro sám, Verita stále žije, vytváří až moc damage, všichni pomalu umírají, tam je Ripple a ještě Move chce zabít Spirita. Ten sice odskáče pod věž, ale stejně tohle Fnatic přehnali, 4 z nich umírají jenom proto, aby zabili Veritase, kterého ani nakonec nezabili. A Hillsong, kdyby měl Ideka Ignite, říká, kež bych měl Ignite, už by měl kill na Spiritovi a UL agresivní kill na Barona Shora. Spirit má sice málo životu, ale bude mít mají dispozici a může se pokusit o ten steal. A Move tady potankuje pomocí svých pavoučků toho na Shora. No, tady UL se nebojí těch agresivních callů, a tady to si mu pohlídá. A prostě UL agresivní, no. Výborný call tady. Bylo to takový, ale dobrý. Jo. Takže tohle to smrdělo nějakým Baron Steelem. No ale tady zase prostě ten Shen, když UL dostanou Shena, tak okamžitě sedí agresivní koli. Vizitěči netrefuje teda ani jeden taunt, ale nakonec se jim stejně podaří usmrtit prostě Reklese, protože tam pobíhá hodně fínutý Vladimír. A i Hillsong trefuje jeden Cosmic Binding za druhým. Docela slušná ultimátka, aby alespoň vzal na chvíli Yellowstar. A teďka všichni začnou protektit Veritase. Podívej se na to, Move si stoupne před Spirita, aby netrefil Spíru. Stun, taunt a prostě Veritasovi koupí tolik času, že ten ještě rozdá hodně velké DPS a nakonec i Spirit může být rád, že zachránil svoji kůži, protože to by byl ještě další šťavnatý shutdown, který mohl tady získat pro svůj týmu. Fnatic ale nachází aspoň rychlou rotaci na botlane, tam berou věž, musí ale okamžitě mířit na midlane a teď moc nechápu, co si mysleli, proč rotují na bot, když enemy tým jde pushovat s Baronem Nashorem midlane, jakože to Febivenu brání, ne? To je tier 2, která padá na zem. A můžou být ještě tier 1 na topu. A můžou být ještě docela rádi, že nestratili ještě mnohem víc. No a rázem se nám to na goldy otáčí. Ještě před pár minutami Fnatic vedli o 2500 a teďka to jsou UL, kteří otáčí tady ten zápas, nebo otáčí. Oni, ten zápas byl even, teďka mají 3000 gold lead, mají ty dva draky a prostě kontrolují tempo zápasu. Spirit hodně agresivně tady naskočil s tím smitem, ale to se mi platilo. Pozor, Exile nemá svůj flash, ale má Ghost a vypadá to, že jako pohoda. Tohle přehání. Stand United přichází na Vladimíra, který se opět ponoří do tří hráčů. Tempered Fate ale vytrikovaná, byl tam odchycen Vizičáček, který nachází dobrý dash, Spirit. Ale Spirit stále žije, utíká pryč, to se nedá říct o Yellowstarovi, který padá k zemi. Kikis taktéž hledá šanci na otočení, ale tam už nejde nic dělat. Hillsong vynutí Febivenu flash a UOL vezmou další věž. A znovu jsou to akce se Shenem a tentokrát s Vladimírem, ne s Kasadinem, který totálně drtí Fnatic. No a okamžitě Vizičáček portí zpátky z báze s plnými životy. Tady to bude minimální inhibitor. 10 vteřinek ještě zbývá. Uvidíme, Fnatic by chtěli zít asi ještě nějakou turetu někde jinde. Uvidíme kamenka bez nehratých rotace, no ale UL nám tady ukazují tu neskutečnou jakoby svoji morální sílu a týmový play, který prostě zdobí už od jak živa. Strašně, hodně se mi líbí, jakoby, jakým způsobem hraje tady ten tým, který nemá nějaké velké finanční prostředky. Často jim ostatní týmy odkupují hráče a takový ten duch jednorožců lásky se drží pořád a tady ten celek v jakékoliv sestavě nám ukazuje, že prostě má na to, aby se poroval i s těmi nejsilnějšími. No a je to hlavně stavební kámen Vizičáči. Spirit ale tentokrát nahání Hillsonga, ten dává dobrý Cosmic Binding. Hillsong přežívá shutdown pro Exile. Další si vezme Vizičáči. Kalin od Reglese určitě stačit na doražení Move'a nebude. Všichni z UOL přežívají. Febiven není schopný s tím udělat vůbec nic. A Unicorni si jdou jednoznačně pro další fázi gauntletu. Ještě Febiven nám tady umře. A tohle už je... Over. To Fnatic už se ani nesnaží vyhrát. To je takový to, jak když se potápí ta věž a hraje takový ten sad violin, že jo? Teda potápí věž, loď. No věž v tomhle případě. No, tady se potápí úplně všechno pro Fnatic.
Tady prostě pokus odchyt Exile, ale nenaskočí tady vůbec takový Fabian na tu vodu. Exile jako, tak dostanu Kalink sem na polovině, hele, já jsem Vladimír, že jo. Shen ultimátka prostě. Už jsme to viděli třikrát, uvidíme to i po čtvrtý. Shen ultimátka, do Bard ultimátky, AoE damage, combo combo, Spirit prostě nemůže potankovat, Yellowstar také není tak velkým tankem a prostě jeden po druhém. Hej, padej jak švestky ze stromu, hráči Fnatic. A prostě UL, zase mě, jako by dneska nám ani neukázali něco, co jsme neviděli včera, proti Giants. Prostě UL se pořád drží svojí strategie, drží se svých piků, je Vladimír free, pick, ne Vladimíra, Sivir, jasný prostě first pick pro nás. Fabian samozřejmě asi nebude nadšený. Já chápu ten smutek ve tvářích hráčů Fnatic, ale dneska to jsou jednoznačně UL, kteří jsou prostě lepším týmem. Poslední naděje ještě stále žije, Veritas odchycen, tam by mohli něco vymyslet. Fabian na něj našel spoustu damage, ale Exile si s ním prostě jenom vytřel záď. Protože tam vezme double kill pod věží a ještě jde po Spiritovi, zatímco zbytek týmu UOL se postará o to, aby umřeli všichni hráči Fnatic. Spirit ještě stále žije, Exile ale nechce nechat Spirita utéct, flashne si tam pro něj, Transfusion mu bude stačit. Poslední přeživší je Kikis, ten ale sám, chudák, stromeček, určitě neubrání Nexus. Navíc to chaseuje Spirit? Ne, Spirit chaseuje Hillisinga, aha. Ne, teda Kikis. No to je to, myslím, úplně to jedno, je. To je úplně jedno, protože tohle je spoustu času na to, aby UOL úplně v klidu zničili Nexus. Těm už vůbec nic nemůže zabránit v tom, aby se zítra utkali s týmem Splice o to, kdo pojede na světový šampionát. A kdo by to byl řekl, že právě Unicorns of Love budou jeden krok od toho, aby se porvali s těmi nejlepšími hráči světa na světové stage, protože v téhle sérii tak jako v té včerejší poráží svého soupeře 3-0. No a jednorožci lásky nám tady ukazují svoji dominanci a já myslím, že hráči Splice se budou trošku obávat, protože jít proti týmu, který má momentálně 6-0 v Gauntletu a nevadí, prohrávají early game, otáčí mid game, prostě ne jakoby individuálními výkony, ale prostě celkově. I ta makroplay je docela dobrá od Unicorns of Love. A hlavně teďka taková ta velká morální vlna, na které se vezou. Prostě když hraješ 6 zápasů v řadě, v Gauntletu, tak ti to neskutečně nabudí. No a já si myslím, že proti Splice to bude rozhodně zajímavý duel, na který se můžeme těšit, protože Splice nám taktéž předváděl úplně excelentní výkony. No a ale Unicorns of Love jsou na takové vlně euforie, že já si myslím, že jsou klidně schopní porazit i Splice a podívat se na ten světový šampionát. No a absolutně zdrcené tváře hráčů Fnatic. Tady to je prosím manažer Unicorns of Love, kdybyste nevěděli, pověřená osoba. Krásný, každopádně říkám zdrcené tváře hráčů Fnatic a myslím si, že teďka přijde na velké lámání chleba, protože tohle to je největší zklamání, které přichází pro tým Fnatic od Season 2, kde se nedostane od sezóny 2 snad, no, přesně tak. A sama organizace po neúspěchu v playoffs se nechala slyšet, protože byla hodně kritizovaná za to, že se hodně ubírali marketingovým směrem a hráči prostě nepodávali ty výkony. Nechali se slyšet, že teďka veškeré priority zrušili prostě natáčení toho jejich pořadu, zrušili reklamní kampaně, zrušili úplně všechno. Všechno mělo jít jenom proto, aby se Fnatic dostali na světový šampionát. A ti prohráli 3-0 právě teď proti Unicorns of Love. To znamená, není to jenom problém hráčů. Je to zřejmě i velký otazník na papíře vedení organizace Fnatic a já myslím, že ještě uslyšíme o velkých změnách. Určitě u Fnatic asi uslyšíme o velkých změnách. Samozřejmě na to bude celá taková ta off-season, kde těch změn vždycky nastává hned několik. Přesně tak, teď na to mají v podstatě půl roku. Půl roku, hráči putují z týmu do týmu, ale co nás bude opravdu zajímat, je prostě to, jak si UL poperou se Splice. Protože Splice to je takový ten, to je taková ta kobra, která ušklá nejeden tým v tom playoff a jediný G2 je dokázali trošku skrotit v tom finále a i to finále bylo hodně vyrovnané. No ale UL prostě podávají hodně kvalitní výkony. Hodně kvalitní výkony. Přitom jejich hra není až tak nečitelná. Prostě piknem Shena nebo cokoliv, co tankuje a je silný v 1v1 na top lane a prostě Exilovi dáme něco, co může nalítnout dopředu. Kasadin, Vladimír a prostě tam nalítnou ti dva a zničí to. Navíc proti Splice bude na topu Wunderwear, což byl hráč, který byl v All-Star LCS sestavě po základním splitu. Top laner Splice jako jediný hráč Splice se dostal do té All-Star sestavy a bude proti Vizečečimu. Taktéž
asi ještě společně s Odamem z H2K tři nejlepší topaři, které teďka v evropské LCS máme. A no a dva z toho se nám teďka potkají ve finále toho Gauntletu, takže už to nebude tak, že prostě vyzičači zničí Kikise, jako to bylo proti Fnatic. Téměř každý zápas, a i díky tomu vlastně se prostě UL jakoby utrhnou ze řetězu. Protože Wonderware si myslím, že si poradí s Čačím, že to bude vyrovnaný duel a bude hodně záležet i na těch pikách a hlavně na junglerech. Tady prostě ta výhoda na top lane byla evidentní, prostě ten rozdíl na top lane byl opravdu enormní. Pondělí tady bude souboj ve znamení Splice versus tým Unicorns of Love, který všechny překvapuje a nepřestává s tím. Nás zajímá samozřejmě i americká regionální kvalifikace, která nás čeká již za malý moment, protože přece jenom nejsem si jistý, jak jsme na tom s časem, ale v 9:00 PM, respektive 21:00 našeho času, by mělo začít vysílání právě amerického LCS, to znamená za hodinku, jelikož jsme právě dostali zprávu z režie, že je 8, což je super čas na to dát si nějakou večeři, dát si něco k pití a vrátit se zpátky, protože tentokrát budeme sledovat C9, jak budou bojovat proti týmu, který včera dal taky 3-0 školu svému soupeři. No, C9 proti NVS, to bude hodně zajímavý duel, ale tam je asi jasný favorit Cloud9. No a tam v Americe tady jeden z těch celků, který vyhraje, co ještě porve s Immortals o to poslední místo na Worlds. No a to budou, v Americe to bude také hodně nabušené, teďka ty poslední tři týmy si budou moc co dokázat, protože tam ten dostal to prorve, tak ten si opravdu ten slot na Worlds zaslouží. A kdo ví, třeba nás NVS překvapí, třeba překvapí i C9 a porvou se i o to finále toho Gauntletu, ale určitě asi C9 tam budou favoriti. Výborný výkon i ve finále LCS proti TSM. I když prohráli 3-1, tak to byla těsná série. Některé zápasy mohly klidně dopadnout prostě a mohlo být všechno jinak. Každopádně to nás bude čekat až později dnes. Tak, až v 9 hodin. Takže děkujeme, že jste sledovali evropskou část. Tou americkou se přihlásíme za hodinku. Buď zůstaňte samozřejmě na streamu a sledujte s námi odpočet Analyst Desk, anebo se běžte proběhnout na chvíli, než se nám připraví NVS proti Cloud9. Již za malý moment, zatím naviděnou. S pánem Bohem.